Vítáme vás u dalšího podcastu u Kulatého stolu. Naším dnešním hostem je Ondřej Kania, člen evropského, pozor, evropského výběru Švára. Forbes 30 po 30. A to protože již uh, v tak mladém věku zřídil a vede několik škol. Prosím tě, pověz nám, jak začal ten tvůj příběh toho, že se vůbec dostal vlastně v takhle mladém věku, jak jsem zmiňoval, k tomu, aby si vedl několik škol a ne jen takhle nějaký škol. Aha. Čau chlapci, děkuji za pozvání. Ahoj. Ahoj. Jsem tady moc rád. v podstatě můj první nápad na to, že bychom mohli zřídit nějakou školu, ke mně přišel když jsme byli s tehdejší mou přítelkyní, s mou budoucí ženou v New Yorku na dovolené a já jsem ve Victory Secret čekal, až si vyzkouší spodní prádlo. Trvalo to asi dvě hodiny a kdo někdy byl ve Victory Secret na 5. Avenue, tak ví, že tam je takový jako krásný lounge s gaučem a pro chlapy, kteří tam čekají, že jo? Tak já jsem byl asi dvě hodiny, a my už jsme měli tehdy tři nebo čtyři roky vlastně rozjetý uh, biznis, kdy jsme posílali děcka uh, vlastně na americké školy střední. Dělali jsme vzdělávací veletrhy vlastně nejen v Česku, už, ale tehdy i Slovensko, Polsko, Maďarsko. Takže měli jsme docela fajn konzultační biznis, moc jsme se nenadřeli uh, a prostě posílali jsme desítky talentovaných studentů uh, tady na ty americké školy. a byli jsme vlastně před rozhodnutím, jestli ten biznis posunem dál, anebo z toho budeme mít prostě jako krásnou živnost a budeme jezdit na tři, čtyři dovolený ročně a tak. Jo. Takže už tehdy jsem prostě jako přemýšlel, a zrovna tam mě to napadlo, že bychom si mohli udělat školu. To se tam tak nudil, že, že si vymýšlel takhle biznis, jestli si musel přemýšlet. Ano. Já jsem tehdy ještě neměl data v Americe a vlastně nebyla tam Wi-Fi, takže já jsem neměl co dělat, měl jsem jenom kalkulačku takže jsem si začal počítat počty studentů krát školny, <laughs> minus nájem, minus platy. A, takže tak to začalo a vlastně potom po novém roce, co jsme přijeli, tak já jsem hnedka zavolal na ministerstvo, jestli bych si jako mohl otevřít školu, já jsem chtěl střední školu protože tu jsem pár let předtím vystudoval, že jo, a hlavně jsme ty děcka posílali na střední školy primárně, takže jsem měl pocit, že tomu rozumíme, ale to nešlo a my jsme museli vlastně nějakou již existující přebrat, protože novou by nám nedovolili založit. A jak, to, jak to? To je nějaká vyhláška, kdy v České republice je poměrně velice regulovaný vlastně vznik nových soukromých středních škol. Je to podle mě ze dvou důvodů. Jednak to jsou důvody demograficky, kdy teďka bylo období, kdy hodně středních škol ani státních nebylo naplněných, protože byly hodně slabý populační ročníky. A za druhé, pořád jsme prostě v Evropě, tady v tom evropském sociálním systému a, a nějakému důrazu jakoby na rovnost... A, a prostě reguluje se počet studentů na soukromých školách. Jo? Na soukromých školách v Česku v rámci základních středních škol studují skutečně jako jednotky procent. A určitě si nemyslím, že to je jako dvo, dvojciferný. Jo? Jsou to jako skutečně jednotky procent. Takže já jsem napsal maily po celé Praze, že jsme tady takoví jakože investoři, <laughs> byli jsme investoři tjo? s jedním zaměstnancem a, a že by jsme rádi vlastně investovali do nějaké školy, jestli někdo není v nějakých problémech a td. A spojili jsme se následně s jedním gymnáziem, kde shodou okolností je absolventem slavným pan mluvčí Jiří Ovčáček, kterého jste měli u sebe. Mm -hmm u sebe v podcastu, takže kruh se uzavřel. Ty si tu školu koupil za korunu teda. To se tak, jako to se hrozně těžce tohle, tohle nějak jako definuje. V podstatě ta škola tehdy, když my jsme do ní přišli, tak měla nějakých 70 studentů, 20 maturovalo, měla jako příšerné výsledky vlastně u České školní inspekce. Česká školní inspekce je takový represivní policejní orgán v Českém vzdělávacích soustavě, takže ta tam přišla viděla, že tam 40% studentů byli e, vlastně děti z rodin, e, který jsou původem z, ze zemí bývalého sovětského svazu, takže ani neměli uměli dobře česky, byly špatné výsledky maturit a tak dále a tak dále, takže ta škola byla spíš před tím, že buď finančně skončí, anebo ji vlastně zavřou vzhledem k tomu, jaký má výsledky, protože oni měli poměrně velkou povolenou, nebo máme velkou povolenou kapacitu studentů a tu zabíráme a ta se může dát i nám. Jo. Takže my e, my jsme tam za ty roky určitě jako nalili hodně peněz, ale samozřejmě v tehdejší situaci se na nás by převedlo prostě podíl a bylo to na naší zodpovědnosti, no. Jak probíhají tyhle ty školní inspekce? Ty už si to zažil asi několikrát mm. u, u své vlastní školy. Jo, to je moc příjemný. <laughs> Zvlášť když víš, že za tou školou stojím já, <laughs> který vlastně všude říká, že První věc, kterou bych udělal, je, že bych Českou školní inspekci zrušil. <laughs> tak to, to bylo moc fajn, ne? Měli jsme, loni jsme měli Českou školní inspekci u nás, právě na Gimplu, asi po, po těch třech letech. Teď už to jsou čtyři roky, tehdy tři. Co jsme to převzali, a my jsme to potřebovali proto, protože vlastně každá škola, i soukromá, dostává dotace na studenty. Jo, bez toho ta škola aby měla nějaký přijatelný školný, aby si to pořád mohla nějaká jako střední třída dovolit, tak prostě bez toho nemůžete ekonomicky fungovat. A když máte špatné výsledky těch maturit a potom z ty inspekce, tak vám nedávají 60%, tak vám dávají 60 té dotace, tomu se říká normativ, ale normálně, když máte dobrý výsledky, vám dávají 90%. Státním školám dávají 100. Já, takže soukromí mají 90 a my jsme měli tři roky naší existence. Teďka je první školní rok, kdy máme vlastně 90% standard. Takže to jsme velmi oslavili tenhle školní rok. A co si po můžeme představit 90%, kolik to je na jednoho studenta? To vím téměř přesně, protože na našem Gimplu je osmiletý i čtyřletý, takže tam je to různý, ale myslím si, že ta průměrná roční dotace na studenta je nějakých 57 200 korun něco takového. Uh, plus školný, takže třeba u nás to školný na tom Gimplu teď v posledních dvou letech je někde na 75, respektive 85 tisících, takže na jednom studentově 130, 140 tisíc. Uh, a při počtu, který tam je teďka, to znamená, ty tam je nějakých 220 studentů, zkrátka od ty dvoustovky, když se dostaneš na tu dvoustovku tady s tímhle, jako výnosem v úvozovkách na studenta, tak ta škola už si vydělá vlastně na svůj provoz. Pořád to není na to, že zaplatíš každý rok 5-6 milionů investic jako do prostor, což my děláme každý rok u našich škol, ale vydělá si na provoz, což je jako důležitý. A teď jsem právě řešil tady s jednou městskou částí, s jedním místostarostou z nejmenované Pirátské strany. <laughs> takový zajímavý projekt, že vlastně v Americe funguje něco, čemu se říká čártrový školy. To je vlastně takový princip, že soukromník zřizuje školu, ale platí vlastně stát. To znamená, ty studenti mají zadarmo nebo za nějaký minimální poplatek. Oni přemýšleli nad tím, že by něco takového udělali tady a mají na to docela podrobnou analýzu, kde vlastně bylo vidět, že uh, uh, když uh, samozpráva provozuje státní školu, protože hodně lidi říkají, když máte státní školu, ta bere 100% normativu, soukromá bere 90%, ale ještě nad to bere školný, že jo? tak to je přece nefér. No ale když si potom člověk ve výsledku spočítá to, že ta škola, která bere těch 100%, neplatí žádný nájem, neplatí žádný energie, vlastně neplatí si žádné investice, všechno ji platí ten stát, tak potom se dopočítáš k tomu, že kdyby se dneska zrušily všechny soukromé školy, které v Česku existují, a stát je musel pokrýt tak by ti vznikla, vznikly jako náklady v řádech jednotek miliard korun pro státní rozpočet. Jo? Takže to je docela, to, to docela zajímavé. A přijde ti tato dotace ať už pro ty státní nebo soukromí školy dostatečná? Vlastně pro ty státní školy určitě, protože ta dotace se navyšuje tím, jak se zvyšují platy učitelů, což teďka v posledních letech se jako dramaticky zvyšuje. Takže jde to vidět i na vyšší toho normativu. My když jsme začali a zvyšuje se to teda i těm soukromým. Jo? Byť dostáváme těch 90%, my když jsme začínali, tak ta dotace průměrná, já mám pocit, že byla třeba o 10 000 korun menší. Takže to mi adekvátní přijde, protože ta, ten normativ, ta dotace je vlastně určena na pokrytí těch mzdových nákladů těch učitelů. Jo? Takže myslím si, že teďka nebo dneska už ty peníze minimálně na ty mzdy takový problém nejsou. Příští rok se budou i navzdory koroně zvedat znova takže peníze jako podle mě není jako hlavní problém. A tady ta dotace je za každého přijatého studenta, nebo musí ten rok odstudovat? Jo, oni to proplácejí průběžně a ty děláš nějaký čtvrtletní výkazy, protože oni to čtvrtletně vlastně posílají a ty na základě toho čtvrtletního výkazu, kolik máš studentů na tom denním studiu, můžeš mít i dálkový studium, tam je ta dotace jako významně menší, tam je to pětina možná, nebo něco takového a těch dálkových studentů je málo, ale každý, každý čtvrtletí se ti to mění, ale samozřejmě pokud je ta škola dobrá, tak ta fluktuace studentů v průběhu školního roku je naprosto minimální. Já právě proč se ptám, protože tenkrát se ke mně nějak doneslo, že školy právě nabírají spousty studentů a pak je postupně vyhazují, aby za ně jako dostali ty, ty prachy. A pak, když je jako povyházejí, tak ty prachy jim zůstanou. Takže to je čtvrtletně vyplácený. No to je čtvrtletně. To si myslím, že úplně neplatí. Já teda nevím, jak je to třeba na vysokých školách. Jo? Mm -hmm. To může být... Tohle bylo možná jako v rámci výšek. No. To může být... Uh, to... My výšku nemáme zatím. <laughs> možná uvidíme. Možná se něco stane v brzké době. Uh, ale... Uh vlastně dotace jako univerzity v České republice, když jsou soukromí, tak nedostáváš vůbec žádnou dotaci. A my třeba má, bereme dotace na studenty jenom na tom našem českém gymnáziu a potom máme tři americké školy mezinárodní a ty neberou dotace vůbec, protože ty jsou vlastně mimo český systém, ty mají zahraniční akreditace, zahraniční koncepce, takže ty musí být maximálně vlastně soběstačný. A ještě jenom poslední věc docela zajímavá, a u, to, o tom se moc jako Veřejně nemluví, ale ministerstvo školství má vypsaných díky tomu, že jsme v Evropské unii a máme právo na ty evropské fondy, tak má vypsaný neskutečné množství různých dotačních titulů. Takže vy jste jako škola schopni úplně s přehledem každý rok získat 1-2 miliony korun třeba na výbavu, na to, že pošlete svoje učitele. Já už jsem takhle zařídil pro několik státních škol týdenní exkurzi pro všechny jejich učitele třeba ve Finsku a tak dále. Mhm. Takže o tom se neví a těch peněz je tam skutečně dost. Jako ministerstvo školství má roční rozpočet přes 200 miliard korun. No já si říkám, kolik těch škol to jako reálně využije tohle, nebo že o tom vědí a umí <laughs> si to <laughs> mocné. Hmm. mocné. ne, jsou tady i jako firmy, což je taky vtipný, který ty dotace řeší, takže ti jako škole zavolají, vezmu si z toho nějaký procento a tak. Ale jestli já jsem za tři roky... Pomohl třem čtyřem státním školám k tomu, že by jako jeli do Finska nebo někdo protože já tam mám kontakty, tak ty lidi se na mě obracej. A tak třem čtyřem školám jako maximálně, a myslím si, že to hodně využívají třeba gymnázia, a, a že možná. Třeba ty školy na malých obcích, nebo městech, nebo vesnicích, třeba na to ani nemají know-how, třeba si na to netroufnou, nebo něco. Když je tam osvícený ředitel, tak ano, ale my jako soukromá škola prostě je úplně v pohodě, když to má hlavu a patu a dává to smysl, tak můžeme dostat vyšší stovky tisíc korun ročně na výbavu, na výbavu, na professional development učitelů a tak. Co je pro tebe jako pro majitele té soukromé školy největší náklad? Je to ten nájem nebo ty no, lidi? Lidi, no. uh, takhle, jako účetní náklad jsou určitě lidi, uh, ale uh, my jsme třeba tady v Praze, uh, máme obě dvě naše školy v obrovské budově na takovém jako kampusu, to má 7,5 tisíce metrů čtverečních. My už jsme trošku real estate company, máme mm -hmm. už přes 10 000 metrů jako školních prostor a kancelářských, uh, a tam jsme za tři roky určitě investovali, teď už to je nějakých 20 milionů korun, tak to ti jako leze do odpisu, jako to není, protože když se podíváš na účetní závěrku rodič se tam podívá a řekne, vy jste v zisku, proč nesnížíte školny? Říkám, no víte, ale my ty peníze potřebujeme na ty investice, které vám do těch nákladů nelezou, jo? a v oni si spočítají ebidu bez odpisu a tak dál, takže tomu úplně jako nerozumí, takže já občas mám takový účetní kolečko s našimi rodiči, ale největší Náklad určitě jsou lidi jednak a taky ty investice do těch prostor, protože my jsme třeba převzali tady v Praze budovu, která to je 120-130 let stará školní budova, 30 let se do ní neinvestovalo, takže tam prostě za tři léta jako 20 milionů jsme do toho určitě dali a v podstatě. Uh, Teď tam třeba byla revize kabelů a zjistili jsme, že ty lidi, co nám dělali elektriku před třema rokama, tak to udělali úplně blbě, takže zase za milion korun, jako musíme vyměnit kabely prostě, jo? Takže to jsou takový zábavný, zábavný stories. Co všechno musíš udělat, aby si postavil krachující školu na, na nohy zpátky? Co, co jste dělali konkrétně vy? v tom vašem případě? No, my jsme zvolili takovou zajímavou metodu. <laughs> my, jsme, my jsme zvolili takovou metodu, zrovna tady konkrétně u téhle školy. Teď si myslím, že už je to jako dobrý, to se dá různě měřit a tak dál a máme tam skutečně jako skvělý tým a, a výborný studenty a o tu školu je zájem, ale tehdy jsme měli takovou jako metodu zajímavou, že já jsem jako vymyslel koncepci, Vlastně všem jsem řekl, že takhle ta škola jako vypadá a bude vypadat a ona tak úplně nevypadala, jo? takže byla to taková jako metoda, že ty lidi tam teda přihlásili ty děti a mysleli si, že je dávají do něčeho a ono to tak úplně nevypadalo, protože v tom školství má všechno obrovskou setrvačnost a trvá to prostě několik let, než se posuneš tam, kam se, kam se chceš dostat, ale postupnými krůčky, jsme se, tam, jsme se tam dostali. Je to teda primárně o výběru lidí, protože školy jsou vlastně jenom o lidech. Jo? Tady, jste tady měli taky několik lidí, že jo, který jako dělají biznis nebo prostě mají produkty a tak dále. Školství je trošku jiný v tom, že vlastně my nemáme fyzický hmotný ani vlastně virtuální produkt. Jo? ty přijdeš do těch školních prostor teda teďka jsme byli virtuální tři měsíce hmm. ale ty přijdeš do nějakého prostředí no ale vlastně to prostředí samo o sobě ano musí být hezky inspirativní a tak dále ale to jestli to je dobrý nebo ne tak to je o těch lidech kteří tam jsou o té dynamice těch lidí o tom jaké jsou tým jestli si rozumí a tak dále a tak dále a to je prostě něco co ty jako neschováš Jo, před těma lidma. Jinými slovy, když máš prostě nějaký produkt, který je třeba jako dobrý, ale ta firma, která ho vyrábí, management je totálně rozhádaný. Je tam obrovská fluktuace lidí a tak dále, ale ten produkt je dobrý, tak ten koncový zákazník to vůbec neřeší, Mu to je úplně jedno. Jako to, může ti to být úplně jedno, jo, když ten produkt je dobrý. U nás to tak prostě není, my se neschováme, takže tam je to jenom o těch lidech a jak je známo, nejhorší práce je s lidmi. Říkáš, že to je hodně o lidech a taky si zmiňoval, že tví bývalí učitelé často říkal, že už to v tobě viděli, že něco takového jako jo, vytvoříš vtipný, no. a tak, což ty si sám ani ještě vůbec neviděl v té době. <laughs> tak mě zajímá, jestli by si teď, když máš ty svoje školy, nějakého ze svých bývalých učitelů zaměstnal? Hmm a tak pár by se jich našlo, asi. Ještě si nikoho nezaměstnal. Ne, ne, ne. Ale pár by se jich našlo. Jeden, dva, asi ano. Uh, jedna. A co to bylo za předmět? To byla naše paní učitelka na na střední, když jsem, byl, když jsem byl v Brně. Tak učitelka dějepisu a angličtiny, což jsou shodou okolnosti předměty, které já jsem měl nejradši. Uh -huh. uh, takže ta byla, ta byla fantastická, takže ta ať se určitě ozve. A měl se nejradši tyhle ty předměty, protože tě to vyloženě bavilo, ať to učí kdokoliv, anebo to bylo kvůli tomu, že to učila ona, zrovna ona? No, vždycky mě to bavilo nejvíc a v těchto předmětech jsem měl zrovna štěstí, že jsem vždycky na to měl, myslím si, jako relativně dobrý učitel, nebo to možná bylo tím, že oni oceňovali nějaké jako moje nadstandardní nasazení, které se ale projevovalo jenom v těchto dvou předmětech, v ostatních ne. Přijde ti, že to, jak jsi zmiňoval, že se zvedají každý rok ty platy učitelů, že to pomáhá tomu školství, že se zvedá ta kvalita? Uh, no, já, vlastně od začátku, kdy ta uh, taková mediální masáž před několika rokama začala uh, a byly na titul, tu, titulcích jako časopisu a magazínu, že učitele by měli brát jako tolik, co doktoři a tak dál, tak já jsem říkal, že uh, OK. <laughs> OK, ale... Uh, jsem jako přesvědčen o tom, že nějaký hmatatelný, změřitelný uh, jako uh, růst kvality toho vzdělávacího systému tohle krátkodobě určitě mít nebude. Uh, spíš tím jako vyřešíme nějaký problém nebo zamezíme nějakému problému, že by byl třeba obrovský exodus lidí ze školství. Jo? Ale to ti samo o sobě tu kvalitu nezlepší. Uh, ale já proti tomu vůbec nic nemám, abych přidal všem. Všem, všem bych přidal. Jakou, ne, nemám v tom problém, když na to budeme mít peníze, a, ale a, u toho školství je problém v tom, že ten systém je skutečně jako nastaven na dobu, která už dávno není. A teďka ta doba, která přicházela a přišla se tím, co se teďka stalo vlastně s Covidem, ještě jako významně urychlila což uh, vlastně to školství posouvá ještě dál a dál. Jo? A já jsem vždycky říkal, že tak se dobře, uh, udělejte si politickou schodu, pojďme jim to zvýšit na 45 tisíc hrubýho v průměrné plat. Výborně, není problém, ale pojďme řešit důležité věci. Tohle není důležité, tohle je narovnání nějakého dluhu z minulosti. Uh, je to jako samozřejmě podstatná věc, ale to školství to prostě nezlepší. Napraví to jen to, že ty lidi nebudou odcházet, třeba to nějaký lidi naláká, ale ten problém toho systému to prostě nevyřeší. A co, co je tam teďka ten problém? Ty jsi zmiňoval, že většinu těch učitelů by si nezaměstnal, tak co ti vadilo vlastně, proč by si je nezaměstnal? Byl to jejich přístup nebo už nějaký ten systémový, že... Tak hlavně tři ze čtyř mých škol jsou jako školy mezinárodní a tam skoro český učitele nejsou. Tak asi jako z toho důvodu, ale prostě v tom českém školství je obr, prostě celá řada jako obrovských problémů. Jeden z nich je ten, že vlastně to školství je historicky nastaveno na nějakou dobu, kdy muselo generovat lidi, kteří měli nějaký základní nějaký základní kompetence a znalosti, aby potom šli do nějakého pracovního prostě procesu, jo? třeba za normalizace, že jo? nebo já nevím za první republiky, když ta země byla totálně průmyslová a byly tady fabriky, které prostě většina lidí chodila do fabrik, že jo? To je prostě ten podíl průmyslu na té ekonomice byl ještě významnější než je dneska, Byť jsme nejvíc promyslová země v Evropě. A tehdy stačilo jako málo, a na to byl ten systém nastaven. No, problém je v tom, že to se vlastně jako moc nezměnilo. Kdy, když přijdete do těch škol a když se podíváte na ty hodiny, tak skutečně není příliš velký rozdíl nejen v tom, jak ty školy vypadají teď, jak vypadaly před 60 lety, ale i to, jakým způsobem se tam učí. A to jako. Není kliše, to je prostě jako realita a to se třeba teď při tom covidu se to strašně jako ukázalo, jo? že uh, sice byly nějaké světlé momenty, nějaké školy, které to jako zvládly velmi dobře, státní, vesnické, to byly ti jako naši mediální hrdinové a tak dál, no ale když se člověk podívá uh, na nějaká širší data, kterých teda moc není, anebo aspoň na nějaké vlastně jako reference nebo zkušenosti lidí, které různě na internetu a v blozích a na sociálních sítích jsou. Tak jako já si myslím, že většina škol to prostě nezvládla, jo? protože ty učitelé si řekli, dobrý, tak každý pondělí jim tady mailem napíšu uh, učebnice strana 60 až 85, nastudujte si to, já vás na to vyzkouším, až přijdete jako zpátky do školy a nazdar. A když ten student jim něco napsal, tak ten učitel jim neodpověděl, jo, protože měli prostě placenou dovolenou, jo? prostě jako tak to je. No takže těch problémů je prostě celá řada, k tomu se asi dostanem, jo? ale uh, řekl bych ještě zpátky k těm platům, že já tady vnímám takovou tendenci obrovskou nejen ve školství, ale asi obecně v té politické diskuzi a i ve společenské diskuzi, že my máme nějaký jako zásadní problém, a my si uděláme to jedno téma, který je vlastně jako nejjednodušší, na který můžeme jako zastat poměrně jednoznačný názor a který mu, tomu řešení vlastně rozumí každý. Tak na to hoďte peníze, ono se to vyřeší, prostě tomu rozumí každý, že jo. No takže teď jsme se tady o tom tři roky bavili, Vláda to, vláda vlastně všem přidává prachy, ta opozice je v podstatě s tím spokojená a já už jsem tady tři roky neslyšel žádnou hlubší debatu nad tím, jak by se měl ten vzdělávací systém změnit. Ty jsi někdy říkal, že učitelé, co teď učí aktuálně, jsou většinou ty, co byli ve škole šprti. No. A což bereš jako, že je špatně, že by to měly být víc kreativní lidi, měly by to být lidi lidi třeba z praxe. Uhum. Někdy jsem čet, že by to mělo být na půl herci, to si, to si někdy řekl. Eh, tak ale zároveň i propaguješ to, že by lidi a studenti měli dosahovat vysokoškolského vzdělání. Tak když jsem si to jako dal takhle do tohle toho jednoho příkladu, tak eh, mi z toho vlastně vyplynula otázka, jestli trváš na tom, aby učitelé měli vysokoškolské vzdělání. Um nevím, jestli úplně jako vysokoškolský vzdělání, ale ta pedagogika nebo prostě je to strašně specifický řemeslo. To, že tam máš před sebou 20 nebo 30 pubertáků nebo dětí, kterým je 6, 7, 8, 9, 10 let. Jo. Tam jsou, a my máme stovky studentů na našich školách, tam každý týden vznikají prostě různé situace, různé náznaky šikany. Když má někdo složitou situaci doma, tak se to projeví, ti učitelé to musí rozpoznat. Tohle je prostě jako složitý a měli by nějakým tréninkem jako určitě projít. Stoprocentně si myslím, že kdyby ti učitelé prošli nějakým půlročním kurzem intenzivním na amerických pedagogických fakultách, tak toho umí jako 20 krát víc, než když projdu pětiletým studiem na český průměrný pedagogický fakultě. To je, je to prostě úplně nesrovnatelné. Já to na těch učitelích vidím, protože máme 30 něco českých učitelů a pak ještě mnohem víc učitelů primárně amerických nebo britských a ten rozdíl je prostě zásadní. Takže no, úplně bych jako neviděl nutnost v tomhle, ale je to velice specifický, a úplně jako nesouhlasím s tím, to jsou teďka taky různé hlasy, že vlastně ředitele škol by měli dělat lidi, kteří dělali třeba manažery v nějakých jako IT korporacích nebo něco takového. To si umím představit u nemocnice, která má 3-4 tisíce zaměstnanců a miliardový obraty. To určitě ano, protože to s tou medicínou zase tolik jako společného nemá, to je manažerská pozice, ale naopak my bychom měli vytvořit takové prostředí, aby ten ředitel školy byl manažer jen v tom smyslu vlastně pedagogického vedení té školy, jo, ne v tom smyslu prostě jako managementu, který je já máme ve firmách nebo v korporacích. Já dám příklad vlastně ty moje školy máme si čtyřech škol a my máme centralizované provozní věci, právní věci, daňový, účetní věci, marketingové věci, vlastně úplně všechno a ti ředitelé 95% času tráví jenom tím pedagogickým vedením těch učitelů a vlastně směřování té školy a to by měl být cíl. Ne to, že tam dosadíme lidi, kteří byli manažeři někde jako v masokombinátu, když to přeženo, jo, ale řídili 100 lidí, tak si řekneme, dáme jim 80 hrubýho a teďka tu školu budou řídit. Tak si myslím, že to úplně nefunguje. Když uvedu nějaký konkrétní příklady u té výuky, vidíš třeba větší problém, že dějepis skončí u druhé světové války, nebo že ti tam chybějí nějaký jiný předměty, témata, typu, že se moc neprobírá třeba finanční gramotnost, programování, který už taky můžeme brát do nějakých tak jako základů? Mm -hmm. Uh, no, uh, určitě tam chybí hodně věcí a hodně věcí se učí zbytečně. Uh, je, Co ale... ti třeba přijde, že se učí zbytečně? To je všechno skoro, ale <laughs> tam je jako potřeba říct uh, taková zásadní věc, aby jsme to trošku a aby to zase nebylo jedna paní povídala, to třeba vždycky, když někam přijde jako Klaus, mladší a mluví o školství, tak on má dvouhodinové monology a nemá to podložené vůbec ničím, jo? takže prostě tomu říkám JPP, jedna paní povídala, takový terminus technicus. Existují vlastně celosvětový srovnávací testy znalostí, který dělá OECD, jmenuje se to PISA a ty se dělají od roku 2001 tam tehdy vyhrálo Finsko, teďka vedou uh, azijské země. Uh, uh, teda jako vedou čínský ne ani provincie, ale města, protože Číňani samozřejmě, kdyby to udělali jako země, tak oni mají, uh, ta gramotnost tam není dobrá, ale třeba Peking, uh, Macau a tak dál, Hongkong, uh, když teda Hongkong není Čína, že jo, samozřejmě, <laughs> neuznáváme politiku jedné Číny, uh, tak ty jsou první a Finsko je třeba desátý, teďka už, ale uh, Vlastně to jsou testy, které testují v podstatě znalosti. Jo? A já vždycky říkám, dobře, jak se podíváme na ten ranking. Takže 24. místo Česká republika. Super. 24. místo to není tak zlý, že jo? Jako mm -hmm. top 25. No a 25. místo Spojené státy americké. A sakra, no a v čem je jako problém? No problém je v tom, že jednak ta Amerika je 33 krát větší, je opakem jako homogenní země, což jsme my a hlavně jejich systém. A já mám tři americké školy, mám sám americkou střední školu a poslal jsem tam stovky dětí, tak o tom něco vím. Tak celá ta koncepce toho amerického vzdělávacího systému je postavena vlastně úplně opačně, než je ta naše. To znamená, tam nejsou žádné závěrečné standardizované testy. Tam je obrovská volnost z hlediska toho, co se ti studenti učí. A především, když studuješ na té americké škole, tak ty si v podstatě vybíráš předměty, které studuješ. Jo? A nestuduješ jich 14 za ten týden, ale studuješ jich třeba 5. A máš je každý den. To znamená, že jako logicky, když tam je tendence k tomu standardizovanému testování vlastně skoro žádná, nebo dosáhneš tam středoškolského vzdělání, aniž bys musel dělat maturitní zkoušku. Takhle, jo. A vlastně ta škola má poměrně velkou svobodu v tom, jakým způsobem a co bude učit, tak přece oni by měli mít mnohem horší výsledky, než máme my, když jsme desetimilionová absolutně homogenní země, která se vyznačuje tím, že má poměrně rigidní uh, vlastně osnovy centrální. Teďka pozor, jestli se dívá někdo z ministerstva školství, tak oni vám řeknou, že osnovy zrušili před 15 lety a teď mají RVP. To je vlastně úplně to stejný, ale prostě říkají tomu jinak. <laughs> Jmenuje se to jinak. Jmenuje jen. se to jinak, ale je to úplně to stejný. Uh, a podle toho musíš nějak učit, ale především vlastně, když děti jdou na střední školu nebo na osmiletý GIMPL, tak mají státní přijímací zkoušky, ty teďka byly. A když dokončuješ střední školu, tak máš státní maturitní zkoušku a ještě k tomu máš školní zkoušku. Takže my jsme země, kde vlastně kontrola jakoby výstupu z toho vzdělávacího systému je dvojitá. Jednak to kontroluje ta škola jako taková, pak to kontroluje ještě Česká školní inspekce teda, ale potom to kontroluje ještě stát, jo. No a jak je teda možný, že když my tohle máme, porovnáváme se s Amerikou, což je země s obrovskými socioekonomickými rozdíly a kde velká část dětí má rodiče, který ani nemluví anglicky nebo ty děti nemají angličtinu jako první jazyk, tak jak je pro boha možné, že oni jsou vlastně, dosahují úplně stejných výsledků jako my. A když oni vlastně získávání těch znalostí mají jako sekundární jako outcome toho, té jejich koncepce. Jo? No ale když se zeptáš průměrného nebo nadprůměrného Čecha, tak ti řekne, že američani jsou blbci, že jo? protože prostě si myslí, že furt jsme Československo a že jako, jestli jsme Čečna nebo něco takového, no ale ty data prostě jako mluví úplně jasně. Jo? Jsme na stejné úrovni, v průměrné, bych tomu neříkal vzdělanost, ale ve znalosti faktu a informací, jako je někdo, kdo má znalost faktu a informací jako sekundárně, možná ani to ne outcome svého vzdělávacího systému a to je na tom ten největší problém. Teď jsem čekal, že uvedeš příklad, kolik Čechů ví hlavní <laughs> město státu New York. <laughs> no to by mě zajímalo, protože já jsem tam studoval v Olbeny, takže uh, jako kdyby jsme tady udělali anketu na ulici, tak podle mě to neví ani jeden z deseti, jo. takže Jo, je to, je to zvláštní, no hlavně to lidi taky nechápou, že pro Američany vlastně je stejně daleko do Evropy jako do Ázie, že jo? Pro nás je hmm. Ázie strašně vzdálená, ale poměrně velký procento Američanů tak jako jezdí do Evropy, tak prostě jezdí i do Ázie za biznesem, za dovolenou a tak dál. Čili my kdybychom porovnali třeba ty naše znalosti o Ázii se znalostí Američanů o Ázii, tak je to samozřejmě nesrovnatelný. Ale to už je příliš jako komplexní myšlení, které bohužel, ke kterému nás bohužel díky tomu, jak ten vzdělávací systém vypadá, nevedou. Takže tady přemýšlíme velice lineárně, to znamená prvoplánově a jednoduše. Takže vidíme Američana na YouTube klipu u Jimmy Kimla. Víte, víte, kdo je Jimmy Kimmel? To znám tyhle videa. No, a oni se ptají tam nějakého průměrného uh, Američana, ať ukáže, jako kde je Itálie. No a Oni se zeptají 50 lidí, že jo, 40 to třeba ukáže, teďka tam je těch 10, tak oni vystřednou mm. ty čtyři největší plpce a teďka si proměrný Čech řekne, ty vole, to jsou idioti. A <laughs> u nás je to samý, že jo, nikdo není dokonalý. To, to je to samý, ten no. nejhorší, že jo. No. Jasně, jasně. No. Kdybys měl uvést nějaký konkrétní příklady toho, jak se liší právě ten vzdělávací systém, ať už je to třeba Česká republika… A Spojený hmm. státy a pak třeba to Finsko, který vlastně vyhrálo jednou. Určitě. Ještě k tomu Finsku to je strašně zajímavý, že oni vlastně tam, oni to vyhráli a oni z toho byli hrozně překvapeni, protože pro ně jako znalosti a informace taky nejsou primárním outkamem, důsledkem, důsledkem asi vlastně toho jejich vzdělávacího systému, že jo a já jsem se jich teďka na to ptal, že oni klesli na jako neuvěřitelné deváté místo, jestli je to trápí. a oni řekli, ne, nám to je úplně jedno, my budeme klesat ještě víc, protože víme, že teď je důležitý v 21. století učit ty děti věci, které jsou nezměřitelné, které jsou abstraktní a žádný test to nikdy vlastně jako nezměří. Jo? Jako třeba soft skills a takové ty věci. Jo, určitě no. A já vždycky jako uvádím, že to se dá změřit jako asi pár parametry, když se třeba podíváte na například prostě list 100 největších jako technologických firm nebo nejinovativnějších firm a tak dál. Podívejte se, z jaký země jsou. No, přes polovinu je vždycky ze Spojených států, že jo? Tak potom z toho vám asi vychází, že OK, sice tam ty znalosti tvrdý, ke kterým se oni dostanou v rámci svých specializací, tak tam nemají na takové úrovni, jako je třeba mají jako Číňani a Větnamci, ty mají zase svoje problémy, ale vedlejším efektem je to, že vlastně všechen software, který my používáme, pomalu všechen hardware, tak je vydesignovaný, vytvořený a běží prostě na amerických patentech. Jo. A to by byla spíš moje motivace, kdybych jako řídil zemi, než abych se jako vydal tím, že chci mít tady nejvíc chodících encyklopedí na světě. Jo? A teďka k těm, k těm rozdílům. Ono paradoxně, ten finský, to finské školství, oni na tom pracovali od 70. let, to byla jako velmi chudá zemědělská země, to Finsko. A oni si vzali obrovskou inspiraci právě z toho amerického systému, který koncepčně vlastně pořád stejný. systémově se tam v posledních 20 letech jako byla tam hodně velká taková privatizace a tak, a tam vůbec ty republikánský a pravokonzervativní tendence nejen ve školství, ale třeba ve zdravotnictví a tedy tu zemi docela jako proměnili, ale koncepčně je to vlastně stejný, to znamená tvým primárním cílem je to, aby každý student v průběhu té školní docházky vlastně rozpoznal nějakou svůj vášeň, talent, něco, čemu se chce v životě věnovat a ty bys mu měl vlastně vytvořit takový prostředí, aby mohl v, tom, v té dané věci jako maximalizovat svůj potenciál. V praxi to znamená to, že třeba v Americe, když chodíš na střední školu, tak já, když jsem tam chodil, tak já nesnáším chemii, fyziku a matematiku. Nesnáším to prostě, nenávidím to. Zlomky bych možná spočítal, to je maximum. Prostě <hým> uh, trojuhelníky znám různé druhy, to je tak všechno. Uh, takže uh, v jedenáctém ročníku, což je předposlední na americký střední, já jsem si zvolil nejnižší úroveň geometrie, <hým> <hým> takže <hým> jsem tam byl často s o rok, o dva roky mladšíma studentama, protože tam se nerozděluje uh, podle toho. V, podle vlastně tvýho věku, ale podle tvých schopností a, a úrovně v těch daných předmětech. No? Takže to jsem měl nejnižší úroveň, ale potom jsem studoval politologii, psychologii, měl jsem dva semestry uh, uh, vlastně ek uh, ekonomiku a ty jsem všechny dělal prostě třeba na třetí úrovni Angličtinu jsem dělal na druhý nejvyšší a vlastně historii americkou jsem dělal úplně na té nejvyšší, to už je univerzitní úroveň, a z toho potom děláš zkoušky. Jakoby. Uh, takže já jsem se takhle vyprofiloval a tím, čím je ten předmět obtížnější, tím víc nad ním musíš trávit času i uh, mimo tu, ten klasický vyučovací den, protože pracuješ na různých projektech, má, musíš psát hodně jako esejí, číst knížky a tak dál. Čili já jsem prostě se vyprofil, vyprofiloval v tom jako historie, sociologie, politologie a tak dále. To já jsem chtěl studovat na univerzitě vždycky a, a tomu jsem věnoval 80% svého času. Fyziku jsem tam měl, chemii jsem tam neměl poslední dva roky. Jo? Prostě neměl jsem, vůbec mi to nechybí, je mi to úplně jedno. a, a fyziku jsem tam měl jeden rok a Uh, to bylo docela zajímavý, protože my jsme měli ex-profesora nějaký princetonský univerzity, který byl ale kdysi inženýr na jaderné ponorce, takže ten byl jako dobrý, jo? proto mě to bavilo, ale ten předmět jako takový mě prostě vůbec nebavil. Takže to, to jako, takhle to nějak vypadá, čili volitelnost a ne rozdělení podle věku, ale prostě podle úrovně. Když se nad tím logicky zamyslíš, v klasické nějaké zaplněné české základní škole nebo gymnáziu na státních školách, tak máš 30, 35 a 30 dětí rozdělených podle věku a i mezi nimi, byť je to výběrový gymnázium, je několik výkonnostních skupin. Zákonitě. No a třeba jich může být pět nebo šest, když je tam těch 35 a 30 dětí. No ale je tam jeden učitel a má na to 45 minut. No a teďka jako, jak zmanežuješ vlastně to, aby se všichni posunuli, že jo? No to vlastně nejde, protože ti, co jsou v těch nejnižších výkonnostních skupinách, ty potřebují největší pozornost, Ti, kteří jsou v těch, řekněme, nej, nejlepších výkonnostních skupinách, ti by měli studovat úplně jako individuálně, ty by neměly být napojeni na další 2, 30, 35 dětí, to třeba američani umí fantasticky. Tam, když jsi jako geniální, tak už v 15. studuješ magistra na vysoké škole, Sheldon si udělal v kolika, v 17. PhD, a to je jako reálný, tam to fakt jako může být, jo, že ti univerzita hmm. nabídne, že skipneš celý másteres jako a bakaláře a budeš prostě na PhD. A takže to mi to tady úplně neumíme no ale je to, je to logický co ten učitel má pro boha dělat jo? takže on nemůže uh, po, potom vlastně pracovat s těma studentama jinak než totálně neindividuálně to znamená uh, má, dá jim jeden test vyzkouší je uh, dá jim domácí úkoly a tím to končí a on nemůže dělat nic jiného prostě to jako zákonitě nejde jo? A to by ty třídy museli být mnohem menší, třeba neexistuje jediná statistika v České republice, v českém vzdělávacím systému na to, jaká je průměrná, průměrný počet žáků ve třídách. To neexistuje. Já to vím na svých školách, vím, co je dlouhodobý jakoby cíl, aby to nepřekročilo a podle toho plánujeme investice, podle toho plánujeme hiring učitelů. Prostě nikdy nechci mít v průměru v těch třídách víc než třeba 18 studentů. Nikdy. Jo? A, ale ten průměr může být v českých školách třeba jako 627,20, 20, což znamená, že v maximálních případech těch dětí to může být třeba 35. A takže, a, kdybych to měl jako nějak schrnout, tak vlastně ty systémy úspěšný, ale neúspěšný nezbytně v tom, že mají dobrý výsledky v testech, což u Finska není takový problém, když má 5 milionů obyvatel a, a, a vel, jsou, je to velmi silná ekonomicky, vlastně silná země, velmi homogenní země a tak dál, tak není problém, aby byly top 10 i v těch jako znalostech, a, ale cílem by měla být vlastně jako individualizace a, toho vzdělávání a a taky rovnost, vlastně jako minimální rozdíly v tom vzdělávacím systému, což třeba v Americe jako nejen ve školství, ale v ničem. Oni tam mají prostě obrovský socioekonomický rozdíly. Ale třeba v tom Finsku je to tak, že tam se říká, že ta pracovní mobilita je poměrně dobrá, protože když se přestěhuješ z Helsinek na druhý konec Finska, tak máš jistotu, že tvoje dítě, když tam začne chodit do jiné školy, tak dostane víceméně jako podobné vzdělání. Jo? O tom v Americe samozřejmě to, o tom nemůže být debata. Jestli chodíš na státní školu v Connecticutu nebo v Alabamě, to je jako zásadní rozdíl, ale v České republice je to jako velmi podobný, jo? velmi podobné. Tady jsou obrovské rozdíly mezi jednotlivýma školama a krajema, ve výsledcích, kde to vidět i na těch PISA výsledcích, ale i ve výsledcích maturit, takže nám tady prostě žije jakoby několik paralelních světů, tomu se říká jako segregace, že vlastně sociální segregace je tady obrovská, stačí se jenom podívat na výsledky studentských voleb, podíváš se na to, co volí gymnazisti, top 09, teď už, no, top 09, strana zelených piráti, že jo, Uh, starostové občas ODS, dobrý, ale jsou to demokraticky liberální strany, standardní v pořádku. Uděláš to stejný na učilištích a vyhrávají ti komunisti Okamura, uh, Miloš, tam má 80%, že jo, to je jako fenomén absolutní. Uh, no, a v tom je, to je docela jako, to, to ti ukazuje, že máš poměrně jako velký rozdíly. Jo. A, a to si myslím, že je taky jako hodně velký problém. A přijde ti, že tenhle ten jiný systém, co je třeba ve Finsku nebo v Americe, tak pomáhá tomu, že ty studenti jsou pak jako dřív rozhodnutí, co chtějí studovat na té vysoké škole, že tolik neměnějí tu vysokou jako třeba tady, protože tady se často stává, že vyjdeš z té střední, a moc ještě nevíš jako kam Chceš jít, tak půjdeš, já nevím, na nějakou ekonomku. Po prvním ročníku zjistí, že vlastně to není pro tebe, jak zkusíš jinou, to taky mm. není pro tebe, mm. že ještě jako nejsou rozhodlí. A spousta lidí i kvůli tomu, na té střední třeba volí ten Gimpl, že mm. je takový, ještě mám několik let na to se rozhodnout, jenže ani ten Gimpl jim v tom nepomůže. Já, já nevěděl třeba ani na ty vejce. Mm. Jako jsme no. nezačali točit, jo, tak já bych vyšel z vlastně vejšku a nevěděl bych, co, co dělat. A to je špatně přece za komunistů to bylo tak, že oni věděli přesně, kolik potřebují ten rok kominíku a včelařů, jako tak by to mělo být. Ne? Ne? No a je to jinak teda takhle, jako že já nevím, nějaká statistika, že tam tolik nemění jako tu vysokou Hle, to nevím, ale třeba tam je potřeba jakoby vnímat ty, ty rozdíly mezi těma zeměma. pokud Finové mají pět něco milionů obyvatel, pokud se teda nepletu, já si myslím, že oni ale mají výrazně méně než Česko. Oni budou někde mezi Slovenskem a Českem, ale, ale ne víc, tak tam můžeš jako poměrně tak tam tohle prostě můžeš jako poměrně dobře manažovat podle mě. Jo. Ale třeba v té Americe, tak tam je to tak, že ty ještě když děláš bakaláře, tak ty nemusíš mít deklarovaný major. To je ten, ten jako hlavní obor. Ty můžeš prostě studovat, tam ten bakalář je 4 roky, ne tři, a ty můžeš ještě dva roky úplně v pohodě nemít deklarovaný major a můžeš studovat prostě předměty napříč těma fakultama. Jo. Takže já si myslím, že ten trend naopak. Uh, Naopak je ten, aby ty možnosti byly co nejširší, protože jako uh, upřímně řečeno, uh, já si úplně nemyslím, že na těch univerzitách být na nejlepších a teďka jako nechci říkat blbosti, jo, ale uh, prostě nemyslím si, že tam je zastoupena v těch oborech jako institucionálně, že tam jsou zaměřeny ty obory studia, které vlastně budou třeba za 5-10 let v tom pracovním prostředí, na tom trhu pracovním, vlastně jako relevantní. Jo. Velmi často se v Americe stává to, že tam prostě ty studenti studují a vezmou si něco z nějaký fakulty, spojí to s něčím a vytvoří si vlastně svůj major, který vlastně ta institucionálně ta univerzita ho nemá. Ale oni si to prostě vytvoří, jo? spojí třeba dva minery a udělají si z toho jako velký major. Hmm. A takže jako ta flexibilita je e, taky hodně důležitá, protože prostě žijeme teďka čím dál víc ve světě a ten COVID to jasně ukázal a prostě akceleroval a bude to akcelerovat, kdy e, jako představa, že ty můžeš vzdělávací systém řídit tak, že prostě ti bude generovat dostatečné množství nějakých kvalifikovaných pracovníků na nějaký pozice, který potřebuje prostě nesmysl, protože ty nevíš, jaký pozice budeš potřebovat. To prostě nevíš. Hmm. <laughs> Takže uh, vytvářet podle toho obory, uh, uh, tvořit jim samostatný akreditace, akreditační řízení, osnovy, Investovat do prostor. To jsou věci, které trvají strašně dlouho a ty, až to za těch deset let nějaký ten aktuální obor postavíš, tak už bude dávno po něm, hmm. už bude vypadat úplně jinak. Takže já si myslím, že třeba trend do budoucna bude to, že ty lidi budou čím dál méně vlastně studovat takovou tu klasic, ten tu klasickou univerzitu nebo ten, ten klasický univerzitní obor, že si to budou různě kombinovat, že třeba vzniknou nějaký jako mini MBAs nebo něco takového a nejen v biznesu a v ekonomice, ale v nějakých jiných oblastech, kde se to vlastně akceleruje, ale bude to intenzivní, bude to skombinovaný v onlineu a potom i jako ve fyzickém světě, že třeba dvakrát do roka někam zajedeš na tři týdny, ale zbytek bude v onlineu a potom prostě rovnou naskočíš do, toho, do té praxe a tam se to Naučíš, jo? Tak si myslím, že to směřuje, protože uh, když se třeba zamyslím nad tím, že Cambridge vlastně univerzita, je první, která řekla, že celý školní rok uh, další bude online. Celý. Hmm. Cambridge si to může dovolit, ale ty další tisíce univerzit, které mají obrovské peníze v nemovitostech, v zaměstnancích, v administrativě, ve vybavení, a tak dál. To bude, jako, to bude znamenat obrovský ekonomický kolaps hodně těch vzdělávacích institucí. My na ně umistujeme studenty, takže to vidím z první roky už končí první v Americe a v Británii, už se zavírají školy, na kterými jsme uh, posílali studenty, takže tam dojde k obrovskému, uh, vlastně k, k obrovský změně a jako ruku na srdce uh, jako platit včetně ubytování jídla a tak dále, 50 tisíc, 40 tisíc dolarů, tři čtvrtě milionu, milion korun ročně za to, že studuješ prostě nějakou jako vysokou. OK, kdybych studoval top 10, 20 univerzity a věděl, že v mém ročníku jsou budoucí laureáti jako Nobelových cen, prezidenti a dále, tak to za to dáme, Ale pokud jsem na nějaký průměrný, nadprůměrný škole, tak asi ne. A takže tohle se podle mě taky bude hodně měnit. Jeden docent na vejšce, na který jsem učil na ČVUT, na biomedicíně, tak měl celkem zajímavý názor v tom, že my vlastně jako studenti tady v Čechách trpíme takovým, to nazval, incestním chováním vůči vlastně těm, těm našim jako školám, že když vystuduješ třeba někde bakaláře, tak pak máš ještě tendenci jít na té samé škole, mm -hmm. vlastně na magistra, pak tam jít na PHD a pak ještě jako v tom kredním případě tam ještě na té na škole učit a, a, a jako do, do, do toho dožít tam. Což jemu přišlo vlastně jako úplně strašně stupidní. A říkal, že pokud chceš mít jako reálně nějaký rozhled, takže mm -hmm. prostě musíš po každý, když máš mozno, možnost, tak měnit tu školu a ideálně měnit i zemi, ve které mm -hmm. studuješ. Takže on zrovna byl příklad, který studoval jako v několika zemích. Mm -hmm. Prostě tady, ať už to bylo v Evropě nebo i v rámci, v rámci nějaký MBA studia třeba mm. i v, v zahraničí v mm. Americe. To, to, to je super. My máme třeba teďka několik studentů na našich školách, který letos skončí a my je musíme vykázat jako studenty, který vlastně nepokračují na univerzitu, takže nám to jako zhorší ty, ty výsledky jako těch studentů, co pokračují na univerzitu percentuálně, ale oni berou takzvaný gap year, což je vlastně v anglosaském světě docela normální věc, kdy ty po maturitě Nejdeš na univerzitu, dáš si rok odklad, ale jdeš na rok. Teď máme jednoho, ten jde do Japonska, učit se japonštinu a dělat tam nějaké dobrovolnictví. Můžeš jít prostě. Máme nějakou. Loni jsme měli někoho, kdo jel prostě do Afriky a pak někam do Indonésie nebo co. A prostě dělají různé různý věci. Nedostanou za to žádný certifikát, nedostanou za to žádný diplom, nebudou mít nic před ani za jménem, ale ta hodnota toho, že v 19, 18 letech vypadneš někam, musí se postarat sám o sebe. Já jsem v 16 odjel na střední vlastně do Ameriky a to mi úplně změnilo život. Tak ta hodnota je jako nevyčíslitelná, jo? protože to, že ty se dostaneš až k tomu PhD nebo k docentuře, tady v tomhle hrozně specifickým, jako rigidně nastaveným, konzervativním vzdělávacím systému, tak to jako znamená něco v tom akademickém světě tady možná, jo? ale jako reálně prostě pokud ten člověk OK, třeba jako vyjížděj na půl roku, že ho hostovat někam a tak dále, jo? ale prostě to, když někam v 15, 16, 17, 18, 22 20 vypadneš někam na rok, ani nemusíš jezdit, chodit na top univerzitu, nemusíš prostě, ale budeš tam sbírat jahody, budeš chodit do jazykové školy a budeš tam spát v hostelu s 15 rusama to je jako life changing experience jo? a to si myslím, že je tady strašně jako málo doceněný. My máme třeba data na to, že taková zajímavost, uh, uh, Srbů je dvakrát tolik na amerických univerzitách než Čechů. Srbů, jo? řeku tam je třikrát tolik. Je to, jak, jsou to finanční důvody. No asi ne. jako Ono Řekové a Srbové nejsou bohatší než jsme my. Jo? Možná řekové, těsně v tom, jako GDP per capita, ale jako reálně ne. Ale je to prostě tím, že oni tam mají zažitý, že prostě ta americká univerzita, ty děti tam vědou, že jo, vystudují tam a tak dále dostanou nějaký dobrý job, anebo se vrátí do Evropy a potom jim třeba posílají prachy domů, nebo něco takového, zkrátka. Ale že Srbové a Řekové jako jsou na tom takhle a my jsme na nějakých 600-700 studentech na amerických univerzitách jako v celku, total, jo. To je docela děsivý, protože a není to o těch financích. My scháníme těm studentům, který posíláme skrze naši agenturu stipendia a prostě univerzita, která stojí 50 tisíc, tak my jsme schopni zařídit třeba za 15, včetně ubytování, pojištění, uči, vlastně knížek a tak dále. A ještě k tomu ty si 10 můžeš vydělat klidně při práci na té univerzitě. Jo? To jako není problém. Ale máme, možná se to začíná trochu měnit, ale já, jak jsem v tom biznesu vlastně těch studentů, kteří chtějí studovat v zahraničí, zvedá se to, ale na ty střední školy třeba odjedou jako nižší stovky studentů ročně. Nižší stovky studentů a jenom maturantů jsme letos měli 60 tisíc. Hmm. Tak teda to jsem se bavil o dětskách, co jdou na střední do Ameriky. Jo? Když to asi dáš overall celý svět na minimálně půlroční pobyt, tak ti třeba může vyjet tisíc studentů. No, ale pořád těch maturantů jenom v jednom roce má 60 tisíc, takže na té střední škole perspektivně máš stovky tisíc studentů. A jestli ti z nich prostě ani na jedno procento vyjede, tak to je docela smutný. Já vím, že třeba Kazachstán. Zajímavý příklad. Má nějaký státní fond, který vlastně dává těm rodinám půjčky nebo jim dává i dotace na to, když ty děti chtějí někam na jazykovou školu nebo na nějaký půlroční roční pobyt. Jo. A to teďka samozřejmě kvůli tomu COVIDu není aktuální úplně na letušek, minimálně možná i na příští rok, ale o té mentalitě to určitě něco vypovídá. A jak se v České republice koukají na tvůj? – Ne, ona to je vlastně něco jako česká maturita. Jak se to jmenuje? Já to tady mám někde napsané. American, American High, School, High Diplom. School Diploma. Byla to nějaká nevýhoda, vždycky, když jsi se tady tím jako nějak prokazoval? Nebo... – Já jsem se v životě neprokazoval. – Nikdy Vy jste někde ukazovali maturitní vysvědčení. Asi ne. Tady ne. Asi ne. Tady ho po nás ještě nikdo nechtěl vidět. Já se v životě neprokazoval nikdy. Ne, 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 ne. Vůbec. A ve světě je to braný jako něco lepšího, než česká maturita? Má to jako lepší jméno? Já myslím, že to vlastně ve světě vůbec nikdo neřeší. Jo. Je to Tam, úplně jedno. No, vlastně, kdo to řeší, tak jsou univerzity, ať jsou kdekoliv na světě, tak uh, oni přijmou prostě absolventa střední školy a ty se musíš prokázat nějakým Certifikátem, nějakým diplomem s tím, že si prostě regulárně ukončil střední školu. To jsem ja. myslel, takže třeba když bys šel jako na Českou vysokou, tak je to úplně jedno. Na Českou vysokou, tam je trošku problém v tom, že kdyby to byl český obor, tak já bych musel mít vlastně nostrifikovaný ten diplom, protože já vlastně nemám závěrečnou zkoušku z češtiny jo, mm -hmm. a, takže v tom oni jako vidějí problém, ale kdybych šel na nějaký mezinárodní obor, nebo na tady jsou mezinárodní univerzity v Praze normálně akreditovaný ministerstvem školství a, tak to problém není ale pokud chceš, a, když vystuduješ ne teda v Americe, ale v Kanadě, v Británii, vlastně kdekoliv nějakou zahraniční střední školu a chceš potom se vrátit do té rodné země a studovat tam v tom tvém jazyce a, tu, a, tu univerzitu tak musíš projít nostrifikaci Funny, funny story, viděl jsem u Krause, tak byl nějaký před x lety, byl zubař. Hrozně slavný americký zubař, jo? jeden z nejlepších zubařů v Americe, je to Čech, učí na New Yorkské univerzitě, je tam profesor a tak. A chtěl si založit tady pobočku. Mají v New Yorku, dělal zuby Davida Lettermana třeba, byl jednou u Lettermana v show právě. A chtěl si tady založit pobočku a vlastně oni mu tady úředníci řekli, že to, že nemá dostatečný vzdělání. No a jako on neříkal proč, jo, ale já si myslím protože ho neměl prostě nostrifikovaný. Hmm. <laughs> Takže a v podstatě jinými slovy, když uděláš magistra na Harvardu, a, tak ty si to musíš tady nostrifikovat, aby vlastně si mohl se prokazovat tím titulem, což teda mimochodem nikdo ve světě nedělá mezi námi, a, ale to říkám, protože já nemám titul, jako kdybych ho měl, tak se jim taky prokazuju, a, ale a jinak vlastně tě tady ty úřady, nebo prostě člověk, který bude mít magistra z VŠE a ty ho máš z Business School z Harvardu, tak vlastně ty jako reálně nemáš toho magistra. Ty ho máš sice v Americe a nemáš ho strifikovaný, jo? když to ten člověk, co to tady má z VŠE, tak ho jako regulérně má, má, to na občance. Takže to jsou takový, ale to jsou byrokratický jako věci a to nikoho doufám teda jako reálně nezajímá. A jak je to z té druhé strany? To zase jsou nějaký fámy, které jsem slyšel, že když přijedeš, budeš mít tam vystudovanou Karlovku, jako jednu z prestižních škol tady u nás, tak ne, řekl jsem to blbě. Ne. Z, z, z prestižních státních. To, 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 to slovo prestižní je bomba tady vždycky v České republice. No, no, Dobře, no, no, tak no. z jednu hodně z uznávaných škol. Kar... Nejlepší českou univerzitu. Mm -hmm. tak. tak. že to zase naopak na to v Americe budou jako že nemáš nic? Je to tak, nebo ne? Já si myslím, že, to, že v Americe to nikoho jako nezajímá úplně. Hmm. Jo. Oni. Já si nemyslím, že oni by to nějak rozsuzovali. Samozřejmě asi záleží, jestli se třeba hlásíš na nějaký jako fakt prestižní doktorantský místo nebo něco takového, tak, tak tam asi berou ohled na to, z jaký školy jdeš, ale zase američani jsou v tom takový, že ty, když jako Čech v podstatě z postkomunistické, super exotické země pro ně, protože tam je 700 Čechů na univerzitách, jo, hmm. tak to, oni mají tisíce Mexičanů, Brazilců, všeho, ale jako Čechu tam mají strašně málo. A tak ty, když si tam přihlásíš, tak pro ně to je exotika. Oni tam mají kvóty, oni tam mají kvóty na jednotlivý prostě minority a různé národnosti a tak dál, tak to tě podle mě vezmou hnedka. Jako i když nemáš Karlovku, budeš mít něco v nechci v západu Českou univerzitu, něco takového prostě. Takže to budou chtít naplnit ty kvóty, takže budou rád, že tam přišel kdokoliv. No, to jsem řekl jsem samozřejmě teďka tady někdo z ODS toho bude chytat jako s Mateo, ale v podstatě oni to tam, oni to tam tak mají, že ne nezbytně oni vezmou, dejme tomu, že máš nějaký program, bude 50 studentů ne nezbytně oni vezmou 50 nejlepších, teďka je zase otázka, co je nejlepší. V Česku bychom řekli, že to jsou ti, kteří mají nejvyšší výsledky z testu. Pro ně tam je to kombinace, OK, jednak asi výsledku z testu, potom nějakého životopisu, ale to, že si z nějakého prostředí, což ano, máš nějaký, nějakou národnost, nějakou barvu pleti třeba, nějaký vyznání a tak dále, to je kvalita sama o sobě. No, takže to oni do toho počítají taky. Takže může se stát, že uh, oni nevezmou někoho, kdo má lepší skóre v testu a vezmou někoho, kdo má nižší, ale má tyhle další kvality, protože kdyby brali jen ty, uh, vlastně kdyby všechny světové univerzity brali jen ty studenty, kteří dokážou udělat nejlíp testy, tak jsou ty školy plné Větnamců, Číňanů a Indů. Nikdo jiný tam prostě nestuduje. A potom bohatí, bílí děti, kterým rodiče zaplatí desítky tisíc dolarů za dobrý poradce a dobrý doučování. No, tak to jako reál, reálně funguje. Jak jsi zmiňoval, že jsi proti tenhletem srovnávacím testům, tak co říkáš na dvě firmy? CIO a Cermat. Co třeba s CIO testy? Jako hodně vysoký škol to používá v rámci přijímaček. Mhm. Jaký na to máš názor? Jako Ondřej Štefle je můj kolega vlastně jako ze školského biznisu a, a myslím si, že jsme byli asi tak jako dva nejvýraznější v posledních x letech jako mediálně z těch lidí, co jsou v soukromém školství. Takže tam, já bych se k tomu úplně jako nechtěl vyjadřovat, já si ho vážím. Řekl bych jenom k tomu, že jako pragmaticky biznisově chápu to, že oni na jedné straně provozují jedenáct hyperprogresivních svobodných škol a na druhé straně provozují největší standardizované testy v zemi. Pragmaticky, biznisově to chápu, filozoficky v tom vidím určitý jako rozpor samozřejmě, ale to je jako na jejich asi vyhodnocení, já si myslím, že kdyby ty školy finančně vyrovnaly aspoň z většiny to, co dělají ty testy, tak by to třeba nechali. Jo. Co se týče Cermatu, tak to jako to, to, teď jsem slyšel premiéra, to bylo dobrý, v nějakém rozhovoru a on říkal něco ve smyslu, že, že, vůbec jako nechápu, proč ten cermat máme, jako já to vůbec nerozumím prostě, <laughs> takže já mám stejný názor jako premiér. Uh, jenom uh, upřesnil bych, jo, já nemám nic proti jako standardizovaným testům, my je třeba na těch našich amerických školách používáme a v Americe se používají taky, ale trochu jinak. Uh, oni vlastně my těm studentům, teďka budu mluvit za nás, ale ono to funguje podobně, my dáváme našim studentům standardizované testy na měření jejich znalostí jednou ročně. Ale my jim z toho nedáváme žádnou známku, nijak je na to nepřipravujeme. Myslím si, že jim to datum jako oznamujeme docela krátce předtím a hlavně nevedeme prostě žádný doučování nic. Jo. Takže my to děláme, aby jsme mě změřili vlastně jako year to year, vlastně meziročně posun v těch konkrétních jako oblastech, protože pro nás taky znalost faktu a informací není primárním vlastně jako důsledkem toho, ty naší vzdělávací koncepce, ale chceme to měřit, aby jsme vlastně zachovali aspoň jako to sekundární, jo? A ty děti mají prostě dobrý výsledky a cílem by mělo být to, že vlastně ty dobré znalosti by měly být právě tím sekundárním výsledkem té dobré koncepce, která ty děti vlastně povede k nalezení nějaké jejich specializace, talentu a tak dále. Takže to jsem docela dobře toho. <laughs> to, to si utek. Termat no bych zrušil. <laughs> tak řekni názor na povinnou maturitu z matematiky a z angličtiny. A tak to zrušili dneska. Tak jako no to, to... to je jedno, že to zrušili. Záleží. Teď se ptám na tvůj názor, jestli by měl být. <laughs> to, no tak hele to je taková jako docela zajímavá věc já to úplně nechápu, jo, protože v podstatě ta maturita v České republice funguje tak dám příklad, učiliště, gymnázium učiliště s maturitním oborem a gymnázium jo, dělají stejnou státní zkoušku to je, to je stejný vlastně je to čeština a pak je to buď angličtina nebo matematika a pak je nějaká slohovka nebo něco to je všude stejný jako vzhledem k tomu, jaký tam jsou neúspěšnosti, když si tu matematiku já mám pocit, vybere jenom pětina studentů a z toho jako pětina to neudělá nebo čtvrtina. To mi přijde trochu zvláštní. Jo? Já bych mě by dávalo smysl, kdyby ta státní část skutečně testovala to minimum, a jako skutečně to minimum, že se na to ty studenti nebudou muset dva roky připravovat, že ty školy z toho nebudou vynervovaný a tak dále, prostě budou testovat objektivní minimum. Uh, to je asi jako v pořádku, i když mě to přijde, jako bylo by to asi v pořádku na konci 20. století, teď mi přijde, že to je úplně jako k ničemu. Uh, a potom je vlastně další část, kde je ta část školní. Jo? A to třeba děcka, co jsou na učilištích, tak mají jak tu školní část těch klasických předmětů, pak mají ale i praktickou část. Jo? Gymnazisti třeba, oni mají jenom tu část těch předmětů, ale mají to třeba z více okruhu. Jo? Takže my máme takovou jako uchylku v České republice, mít vždycky jako decentralizovaný a totálně centralizovaný systém at the same time. Jo? takže my máme vlastně státní tady úřad CERMAT, nebo to je firma, nebo nevím, co to je, ale to státní, která vlastně dělá centralizovaný tady testy a pak vlastně ty děti na učilištích, to vlastně učiliště to dělají jinak, gimpli to dělají jinak a tak dále a tak dále. Já bych zrušil tu státní část, No, zrušil bych tu státní část. Třeba tu maturitu, když to by asi nebylo průchozí. Jinak, aby to bylo politicky průchozí a byl politický a společenský koncenzus, ano, tak bych to udělal, udělal tak, jak to mají Finové. Oni to mají docela dobře. Jo? Oni, maj, oni, mají tu, oni mají maturitu, ale mají tam poměrně hodně předmětů a různé obtížnosti, a ty univerzity potom, když se chceš dostat na nějaký prestižní obor, na prestižní univerzitu, tak ona ti řekne, že chce, aby si udělal matematiku dvě nebo tři. Ale když tam nechceš, tak to nemusíš dělat prostě. Jo? Uh, uh, takže vícero předmětů, uh, klidně, více obtížností. A tohle bych udělal pro gimply. Jo? A těch studentů na těch gimplech studuje... Já mám pocit, že to ani nebude 20%, jo, co v rámci nebude. To je prostě jako hodně málo, ale ty gymnázia by měly být, měly být něco, co v Americe jsou jakoby prep schools, to znamená, děti by o tom měly jít prostě na univerzity všeobecně. Ve Finsku je to trochu jinak, oni tam mají polovinu střední školy všeobecné a polovinu odborných školy. Ale i z těch odborných škol by tam dělají jinou zkoušku úplně jinou zkoušku, tak ty vlastně potom můžeš jít na univerzitu. Jo, ale na nějakou, nemůžeš jít na práva. Jo? samozřejmě, když uděláš automobilovou odbornou školu, tak jako jít potom na práva, to je takový divný, ale v Česku to třeba můžeš. Jo, tak když děláš tady učiliště jako automechanika s maturitou a ty uděláš maturitu, tak pak jako můžeš se hlásit na práva. No nevemou ale jako můžeš se na ně hlásit, to nedává smysl. Jo? Takže já bych šel tím v ideálním světě, by to bylo jako v Americe, kde prostě sbíráš kredity průběžně, vybíráš si předměty a jsi rozdělený podle obtížnosti a tohle, tohle neřešíš a univerzita si tě potom vybere na základě ano, výsledku z nějakých testů, který té univerzitě vyhovují, na základě prostě tvé osobnosti, tvých zkušeností a tak dále. Ideální svět. Ten se tady nikdy nestane, takže uh, reálný pragmatický řešení je udělat způsob Finska, uh, Rozdělit si školy, přece je úplný nesmysl, aby stejnou státní zkoušku dělal tady gymnazista J.S. Jana Keplera a aby to dělal někdo z automobilové odborné školy v Bruntálu. To je úplná blbost, že jo? Takže prostě aspoň si ty školy rozdělit, gimply něco, odborné školy něco a pokud ty děti z těch odborných škol budou chtít se přihlásit na tu vyšší úroveň, tak ať se na ní klidně přihlásí. Jo? to není problém. Uh, ale tak, jak je to teď, tak je to prostě takovej zvláštní jako nefunkční hybrid a já nerozumím tomu, proč, jak říkám, děti z nejlepších pražských gymnází dělají stejnou zkoušku, jako děti prostě z hmm. učiliště z Karlovarského kraje. Já si pamatuju, já jsem byl první ročník, co měl tu státní maturitu, byli s tím hrozný zmatky a nikdo nevěděl, jak na to budou pak pohlížet ty vysoké školy, takže tam byla možnost ještě ty jako vyšší verze a hlavně si si mohl zvolit, jestli angličtinu nebo, nebo matematiku. Mm -hmm. A já jsem z toho byl tak zmatený, že já jsem si pro jistotu dal oboje, angličtinu i matematiku, protože mi někdo říká, ale ty chceš jít na tuhle výšku, tam musíš mít i matematiku. To ty já, to já jsem měl oboje. Já, já, měl, já, měl, já, měl, já měl tolik Prože známek to na maturitní vysvědčení. Prostě. Já byl ještě z na, na odborní škole, kde jsme v oba studovali, tam bylo jako počítače, elektro, prostě programování, všechno možný. Takže já tam měl ty odborní předměty, pak jsem měl tu státní část, já mám asi sedm nebo osm známek prostě z maturity. No, to je super. A, a nikdy mi to k ničemu nebylo. Nikdy jsem nepotřeboval tu matematiku nebo tu angličtinu. mohl jsem si dát cokoliv. Naštěstí jsi lepším člověkem. Naštěstí jsem si nedal tu vyšší úroveň, to mě taky jo, chvilku jo, jako jo. napadalo, prostě <laughs> Protože mi říkají, no ta vyšší to bude pak jako výhoda. Vůbec. Ale tak budeš vůbec. moci jít bez příjmaček no, a takový ty, no. ty řeči. No. Ne, ale je to zajímavé, třeba teďka Slováci v tom covidu vlastně oni zrušili úplně ty maturitní zkoušky, takže všichni dostali úřední maturitu a bude strašně zajímavý vlastně sledovat potom do budoucna, jestli to nějakým způsobem vlastně jako reálně tu generaci těch maturantů ovlivní a znevýhodní. Uh, já si myslím, že ne. Jo. Uh, ale bude to zajímavý. V Česku jsme se k tomu postavili česky, tam jsme říkali, že to taky zrušíme a pak měsíc před maturitou jsme řekli, že bude maturita prostě a máte smůlu. Tak, učte se. Učte se, no. Takže... Já si taky myslím, že to jako nebude žádná, žádná změna, nic se to jako neznevýhodní. Ne... To to nikdo nebude řešit prostě. Nebude. Jako ta maturita, dívej, tam je problém v tom, že je to... Jako zrušit maturitu jako takovou nepůjde, ono to není společensky průchozí. Asi by to ani nebylo rozumné. Já si myslím, že ten finský model je poměrně rozumný, uh, protože uh, prostě měl by, si to, měl by si to odlišit. A pokud třeba ty vysoké úrovně těch obtížností potom těm gymnazistům nahradí to, že nebudou muset dělat příjmačky na tu vejšku, z CIO pak přijde o biznis, ale to je jako druhá věc. Jo? Ale myslím si, že by to mohlo být rozumný. Ale to, co je problém v té společenské diskuzi, je v tom, já jsem no, teď jsem, já jsem o tom psal nějaký článek, tak jsem se nad tím musel hluboce zamyslet, abych to naformuloval se rozumitelně. Pokusím se o to. Tak je vlastně to, že teď my tady máme generace, vládnoucí generace, to jsou lidi, kteří maturitu dělali v 90. letech nebo v 0. letech tohoto století. To je pořád ještě doba v podstatě internetová, před globalizací, tak jako my ji známe, uh, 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 před sociálníma médiama, jako před onlineovými hrama a tak dále a tak dále. A v té době, do té doby vždycky, byl vlastně hlavním předavačem uh, jakoby znalostí, vzdělání a potom jako vstupenkou do toho jako dobrýho světa, do toho dobrýho vzdělání, tak byla škola. To, na jakou školu se dostal, jakou školu si studoval, tak prostě nesmírným způsobem ovlivnilo to, jak bude vypadat zbytek tvýho života. Jo? A ty lidi teďka nad tím uvažují, tak já tu maturitu dělal, já na to gymnázium chodil, já chodil na tu vejšku, teďka na tu vejšku chodí každý, že jo. Takže oni se na to dívají tímhle svým prismatem poměrně zvláštním, který ale dneska není aktuální, protože dnes ovlivňuje vlastně tvou budoucnost, ta škola, jako mnohem míň a bude ji ovlivňovat čím dál míň. Jo? Zvlášť, když třeba ty top elitní univerzity teďka půjdou online, jako tam úplně ten networking mezi těma dětma těch prezidentů a miliardářů, to půjde úplně do háje, takže to už ti půjde k ničemu. To, že se potkáte na Zoomu, jako dobrý, ale to ti asi, jako nebude ti to k ničemu. Jo? Takže tohle... je to pořád to jako lineární myšlení, jo? že ty lidi skutečně se na to podívají prvoplánově, nepřemýšlí nad tím komplexně a oni si řeknou, tu maturitu jsem dělal taky, teďka prostě mám dobrou práci a chci, aby toto moje dítě dělalo taky, protože chci, aby mělo jako ten dobrý job a tak dál. A potom část Čechů, samozřejmě je nám to přirozený, tak to děláme kvůli tomu, že my jsme si tím taky museli projít tím peklem, tak ať si tím ty děti rozmazlený dnešní taky jako projdou. Jo? Ale prostě realita je taková, že my žijeme v globalizovaném, teďka trochu míň, ale ono jako pořád v globalizovaném světě, internet prostě, jenom to, jak byl rozšířený internet a social media před, když já byl na střední, před deseti lety, je absolutně nesrovnatelný s tím, co je dneska. To, to je prostě neuvěřitelný posun. A já si myslím, že za dalších deset let prostě ta škola bude jako kamená instituce, bude ještě bezvýznamnější, než je teďka a nahradí to prostě jako jiný programy a jiný koncepce a tak dál ale prosadit prostě zásadní změnu té maturity bude v Česku, který je obecně poměrně konzervativní jo, ve všech věcech. Uh, my máme nejnižší zadlužení v Evropě a řveme, že až se teď zadlužíme, tak sice bude pořád nejnižší, ale jako bude vyšší, hmm. tak jsme z toho úplně v high, takže jako na jednu stranu říkáme pomozte jim, a když jim vlastně pomůžeme, tak řekneme: A moc se zadlužujem, tady nemůžeš nic udělat nikdy správně. Jo? To je jako v pořádku. Uh, ale není na to ještě doba, byť by to podle mě bylo hodně důležité. Jak jsi zmiňoval, že teď vlastně. Se nebudou ty lidi na těch prestižních školách v Americe setkávat, že s těma lidma, který pak budou někde ve, ve vedení těch obrovských firm a vím, budou mít nobilovky a takhle, tak to zrovna se teď řešilo, že náš kamarád, tak jeho přítelkyně byla přijata na. Kam byla přijata? Na Harvard. Na, na, Harvard práva. na práva na Harvard. A právě, aby o tohle to nepřišli, tak se, protože to budete všechno online, tak se rozhodli s těma studentama z toho svého ročníku, že si pronajmou nějaký kampus ve Španělsku. Mhm. Všichni tam vilu, že si to udělají no. jako kampus. No, že si zvedou udělat kampus. A, ve Španělsku, jo. No, že pojedou do Španělska, okay. tam, budou všichni, tam budou všichni v té vile a právě, aby nepřišli tady o ty výhody Aha. toho, že se tam budou setkávat s těmi těma, těma významnými lidmi z celého světa, tak tam budou společně studovat pak online vlastně. Oni jakože řeší teďka, v jaký zemi si to právě, že ta Evropa je jako nejlepší, takže teďka vybírají, která země to bude. – Že už tak jako 30 lidí je domluvených, že se Aha. tam fakt jako sejdou svatí se z celého světa a budou tam no, prostě. – je perfektní, no. – No, no to je to jako podle mě to, co má tu největší cenu jo, možná. – ty Snad ty nebude kontekty, nikdo jo. nemocný. – Ale ono, třeba existují právě, když zmiňujeme ten Harvard, to je něco, na co já bych chtěl jet. Znám pár lidí právě jako taky business, business lidí, který tam šli na Harvard, na Business School, na Executive Program. A to vlastně spočívá v tom, že seš, mám pocit, 8 týdnů normálně na kampusu Harvardu a uh, jedeš tam celý den uh, a chodí ti tam, znám člověka, uh, ta, ta tam byla a studovala tam s. CEO největší indické energetické společnosti, jako uh, finanční uh, ředitel FBI, <laughs> izraelský ministr obrany, jo, Kolumbijský prezident potom se stal, myslím. Takže to, to si myslím, že má třeba jako hodně velkou hodnotu. jo, Ale to je samozřejmě to exekutiv vzdělávání, to je něco, co má čím dál větší budoucnost podle mě. Protože lidí, kteří začínají nějak podnikat nebo jsou na volné noze po střední škole, jako přibývá, že jo, přitom třeba studujou, ale i těch studují třeba nechaj, protože se jim to rozjede. A potom se chtějí vzdělat v té jako úzké problematice toho, co oni dělají. Jo? Takže nějaký strategický myšlení, finanční plánování prostě a tak dále. A, a to sice stojí asi 2 miliony korun ty dva měsíce, ale jako umím si představit, že kdybych do toho ty dva miliony dal, tak se mi to jako mega vyplatí. Jo? A máš tam ty nejlepší učitele na té business school a tak dál. Dokonce potom si absolventem Harvard Business School. Hmm. Byť to no, se nestratí. Titul, byť nemáš titul, a můžeš si to dát do životopisu. <laughs> jako by tyhle lidé někomu posílali někdy životopis, <laughs> že jo? To asi ne. <laughs> Ale to si myslím, že třeba jako taky, taky má budoucnost, ale prostě. V tom školství, tím jak já mám pocit, že Češi nejsou v hodně věcech světový, být zbytečně nebo možná až moc skromní, uh, možná v tom jako vznikly tady docela úspěšný i globální firmy už v minulých letech a tak, ale v tom školství my fakt jako jsme totálně Provinciální, jo, absolutně. To, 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 to je blbý, ale je to prostě způsobeno tím, že tady máme tu generaci těch devadesátkových lidí, který vlastně zažili tu svobodu, že jo, ty jejich rodiče to neměli a prostě, když my jsme tu maturitu a tu vysokou školu vychodili, tak naše děti musí taky, aby měli takový život, jako máme my. A to prostě, dokud se nějak nezlomí, nebo nepřijde nějaký osvícený premiér, který tohle změní, Uh, tak já se obávám, že ten vlak nám bude ujíždět dál. To, co je ale pozitivní, je to, že já si myslím, že ty naše děti, uh, když se třeba podívám na ty děcka, co studují na mých školách teďka a srovnám to s tím, jaký jsme byli my, když jsme maturovali nebo končili střední před deseti rokama, oni jsou úplně někde jinde. Jo, je to, samozřejmě jsou jako víc konzumnější, víc si potrpí jako na ty značky, že jo, tohle všechno znají, dívají se na, na youtubery a, a tak dále, ale tohle všechno dohromady vlastně dává takový zajímavý mix a, jako a, Různých kompetencí i třeba ne, oni vůbec nemají problém. Třeba ti učitelé měli hrozný problém, a ty děti vůbec neměly problém jako přesunout tu jejich interakci jako do online, že jo. jo? To si jako všimneme, protože uh, ty děti už třeba v 10-11 v letech jsou zvyklí mít svoje skupiny na WhatsAppu uh, a jako psát si tam, že jo, a tak dál. A takže ta generace těch dnešních dětí zase umí něco co nikdo předtím neuměl a těch věmů jde na ně tolik, že taky, a to jsou data, je teďka víc nějakých jakoby patologických sociálních problémů, které ty děti mají, nějaký jako anxiety, stres, je to taky kombinaci například ve Větnamu, kde ten důraz na to formální vzdělání a na ty výsledky v těch formálních testech je obrovský, nebo i v Číně, tak tam jsou obrovské počty sebevražd vlastně mezi těma středoškolákama, jo? protože tam je to skutečně pořád o té rodinné hrdosti. My se tomu tady občas trochu blížíme, jako u některých rodin, mám pocit. Takže. Takže tak. Ty se celkem jasně a drsně vyjádřil od, na, na vlastně na uči těch učilišť mm. s tím, že si říkal, že to je odpad českého školství, myslím, něco takového. Zatím si předpokládám, stojíš pořád. No, no já záleží, je... jak jsi to pochopil. <laughs> že jo. No já to beru tak, že jestli si myslíš, že to je zapříčiněný tím, kdo tam studuje, těma studentama, anebo tím, kdo tam vyučuje. No oboje, určitě oboje, ale já to vysvětlím v podstatě ty děti na těch učilištích, tak to je takový prototyp. Oni pochází z takových jako socioekonomických prostředí, z kterých pocházím já. Jo? To znamená v mý rodině, jsem druhý člověk, co dodělal střední školu prostě. Možná jsem druhý člověk, který má víc než minimální mzdu. Tak mám víc než minimální mzdu, tak to je dobrý, jsem druhý člověk. A já, kdybych se nevzepřel tomu systému a to, tomu, co, co mi v té škole říkali a to, k čemu mě ta rodina netlačila, ale co mi doporučovala, protože oni šli na to učiliště, tak já bych měl taky, tak já jsem do toho kolotoče taky jako skočil. Jo? A jsou, uh, už jsem to tady zmiňoval, výsledky studentských voleb na učilištích, výsledky maturit na učilištích... Uh, Viděl jsem, četl jsem pár blogů mladých učitelek, který jako svou první práci měli učení na učilišti a sbírali se z toho ještě pár let. Jo? A to by bylo to potom taky zajímavé, to vám můžu potom doposlat, třeba byste si mohli někoho takového jako pozvat, aby tady měl dvouhodinovou výpověď o tom, jak to funguje. A je to problematicky vlastně v tom, že v České republice to teďka zase vyšla studie OECD, myslím Loni, tak je v rámci Evropy vlastně Nejtěžší pro děti, které se nenarodí do rodin vysokoškoláků, tak je vlastně oni mají ze všech zemí Evropy nejnižší předpoklad v tom, že na tu vysokou školu potom půjdou. To znamená, že tady se jako konzervují určitý uh, sociální jako skupiny nebo jako světy, když to tak řeknu, uh, kdy tady dítě. Uh, rodič vysokoškolák, druhý rodič středoškolák, ale s nadprůměrným příjmem, anebo oba dva rodiče vysokoškoláci, pravděpodobnost, že to dítě půjde na vysokou školu, což tady pořád je záruka a i statisticky to tak vychází, že vysokoškolák má prostě vyšší mzdu než má středoškolák, že jo, uh, tak ta pravděpodobnost je prostě oproti tomu člověku, jehož rodiče nešli na vysokou školu, tak ten rozdíl mezi nimi je největší v Evropě. Jo. A to je, to je problém a je to do velké míry taky zapříčeněno vlastně tím, že my tady máme ten systém těch odborných škol a učilišť, protože příklad v těch spojených státech, ale i v tom Finsku, v těch Spojených státech je to vlastně uděláno tak, že tam jsou školy všeobecné. Tam nejsou odborné školy, nejsou tam gymnázia, jsou tam jakože prep schools, což jsou pro ty talentované děti, ale jsou tam všeobecné školy. Takže ty v rámci jedné školy můžeš studovat univerzitní úroveň jako antický filozofie a dřevořezbářství. Můžeš, jo, protože oni tam mají tu dílnu, ale pak tam mají taky ten předmět jako té antické filozofie na nejvyšší úrovni středoškolské, což je vlastně univerzitní úroveň, tam se říká AP. A, takže oni mají takový jako velmi inkluzivní a přitom antiinkluzivní systém v tom, že ty děti chodí do stejné školy, můžou si tam vybrat ty různé věci, ale samozřejmě, že ty děti chytrý budou studovat tu vyšší úroveň než ty děti nechytrý, ale může se stát, že ten chytrý je třeba nechytrý v něčem, v čem mm -hmm. ten nechytrý je chytrý. Takže se tam potkají a potom v Americe to ještě úžasným způsobem suplují vlastně sporty. Tady vlastně jsou sportovní kluby a kroužky a tak dále mimo školy, kdežto tam jsou v rámci školy. Takže tam i ty nejchytřejší děcka s těma nejhloupějšíma, když to řeknu takhle jako hodně blbě, tak oni se můžou pospotkat v tom lakrosovém týmu, v tom basketbalovém týmu a třeba ten, který je hloupější v té škole bude mnohem lepší v tom sportu, jo? a to má taky svou velkou hodnotu. Já jsem hrál v 16 letech turnaje prostě před stovkami a pár tisícema lidí, jako jo? To tady to nechodí ani jako na první ligu hmm. ve fotbale občas. jo, 2-3 tisíce lidí a ještě se to přeprav v narv, představ narvaný tělocvičně. Hmm. To, co to s tebou jako s 16letým člověkem udělá, s jakým tlakem ty se musíš vypořádat, jo? V jaké situaci jsi, že se na tebe dívá tolik lidí, to je obrovská hodnota. To my tady nemáme, jo? Ve Finsku je to tak, jak jsem říkal, že vlastně tam je to rozdělený tak půl na půl, a ty učiliště prostě uh, jsou tam, nejsou tam prostě jenom ty děti, který měli tu smůlu, že se narodili do rodin, kde vzdělání není priorita kde ty rodiče prostě nejsou schopni jako třeba u mě, mě nikdo nebyl schopen doučovat po třetí, čtvrtý třídě skoro na nic, strejda na, na matiku, ale já jsem takový antitele na matiku, že to ne, jako nebyla šance a peníze na to, aby si zaplatil nějaký doučování není, ti učitelé vlastně já jsem měl možná smůlu, někdo měl možná štěstí, ale ti naši učitelé až na našeho pana ředitele opět z matematiky, tak mě vlastně nikdo jako individuálně nedoučoval. Jo? A, a tohle je problém, čili uh, je to skutečně tak, že my posíláme ty děcka uh, na ty učiliště, kde dělají velice často ti uh, jako mistři po 30-40 letech praxe, že jo, takový ti pupkatí typci, co tam na ně řvou. Teďka byla ta aféra toho trenéra hokejového. Hmm, ne? Nějak... <laughs> Já si to tak nějak představuju, jo, ale uh, prostě co to asi s tebou udělá, když ti je 15, 16, 17, 18 a ti učitele nejen mezi sebou, ale i napřímo do ksichtu ti řeknou, že prostě si beznadějný případ, že si úplný idiot a budeš rád, když skončíš na pracáku. A to jsou normálně jako, já jsem fakt četl blogy jako učitelek mladých, který učili na učilišti a tohle tam všechno jako panuje jo? To je v tom pedagogickém sboru. Ono takhle jako upřímně řečeno i na těch gimplech občas si tohle ti učitelé řeknou, alespoň to neřeknou do ksichtu jako těm studentům. Jo? Uh, takže tohle je, tohle je problém a potom nám tady vzniká taková jako kulturní válka malinko vidíme, že ta země je rozpolcená a tady... Uh, kavárna, <laughs> nejen pražská, česká kavárna, což jsou většinou právě ti vysokoškoláci, ty lidi s těma nadprůměrnýma příjmama, většinou z těch jako měst, že jo? tak oni vlastně nerozumí. Oni, oni nerozumí té druhé polovině, která je občas silnější, občas slabší, ale je to tak zhruba půl na půl. A to je problém v celém světě, tam z trošku jiných důvodů. Tady si myslím, že to je velmi jako dáno tím uh, vzdělávacím systémem. Uh, no a prostě ty dva světy se jako nechápou. Jo? A prostě nenadarmo je tady ten výsledek, jaký je. Jo, to je prostě, když se narodíš jako dítě, uh, klidně v Praze, klidně v Praze, dvěma lidem, který prostě nemají vysokou školu, a když se tohle totež stane být na Slovensku, být v Bulharsku, tak ty máš vlastně větší šanci jako tu vysokou školu vystudovat, než ten, kdo v té zemi má rodiče, který jsou oba dva vysokoškoláci. Jo. To prostě něco značí. No. A chápu, že historicky tady ty učiliště a ty odborné školy byly, protože jsme byli velice a jsme pořád velice průmyslová země. Ty fabriky to potřebují, že jo? A oni jsou hrozně rádi, a ty, a ty miliardáři průmysloví, že tam mají 2000 lidí ve fabrice, který zaměstnávají za 25-20 hrubýho, protože si jinde práci nenajdou to jsou happy, protože s tím vzděláním, který oni dostanou a s tím cechem toho učiliště v Česku, je ani nikde jinde nevezmou. Ale tím, jak vlastně vidíme, jak i ten covid ovlivnil tu ekonomiku, že asi ta závislost na automotivu a na tom starém průmyslu nebude ideální, tak ruku v ruce s přeměnou ekonomiky musí jít přeměna toho vzdělávacího systému. No. Já jsem se bavil s jedním truhlářem, jsem byl na jednom kurzu právě, abych se taky naučil něco manuálně. A on říkal, že to je právě strašný problém tohle toho těch učilišť dnešních v té dnešní podobě, že většinou na ty učiliště jdou lidi, kteří se prostě tak dobře neučili nebo nemají ty předpoklady na to jít gimpl, Nevěří si na to, že nechtějí třeba na vysokou školu právě, ať jsou to ty důvody, které říkáš ty nebo nějaký jiný. A on říká, no ale jako truhlář, prostě dobrý truhlář, musí umět dobře matiku. Truhlář musí být chytrý, musí umět přemýšlet. A když tam budou chodit jenom v úzovkách tady ty jako hloupí, hloupí děti, tak tak jako to řemeslo třeba úplně upadne. A my naopak potřebujeme tady ty lidi do toho řemesla, protože truhláři mají teď jako spoustu práce a myslím si, že dobrý truhlář si dneska vydělá jako hodně solidní peníze, když prostě to zvládá. A právě když ta škola nebo ty školy budou produkovat jenom ty děti, které tam šly, protože je to vlastně nebaví a protože na ten gimpl nemá. A vlastně jako táta říkal, že tady to by mohlo být dobrý, mohl jsem být buď automechanik nebo truhlář. Tak, tak jsem si vybral třeba to truháře, jo? protože občas mi baví něco ze dřevem, tak reálně tyhle ty řemesla úplně zaniknou. Hmm. Jo, určitě. Jako zase na druhou stranu, samozřejmě ruku na srdce, nevím, jestli máte děti, nebo až budeme mít děti, tak taky asi budeme radši, když budou na gimpl, než aby šli na učiliště. Jo? Ale jako to chápu, ale právě jako řešení je to, ten americký model je extrémní, to se tady nikdy nestane, a američani jsou blbci a idioti. <laughs> a tak dále, to, to víme, že jo, to je jasný, ty nebudeme napodobovat, ale aspoň ty finy, jako ty by jsme mohli v tom, že by to teda bylo jako půl na půl, jo, to by bylo dobrý. A to, co jsi říkal ty, to je přesně jako důkaz toho, že to je odpad, to je odpadkový koš, jo, že tam cíleně prostě nechtějí, nechtějí ty děti, které by na to měly nadání, jo když jsi dobrý truhlář, tak si podnikatel, ty máš biznis prostě, ty si postavíš, nebo postavíš, uděláš si dílnu, za pět let můžeš mít milionový obraty, můžeš živit lidi, jako to je přece jako super. Jo? A nemusíš být nezbytně truhlář, můžeš dělat něco jiného, ale uh, tady by měly fungovat uh, školy, které budou takhle zaměřené, základy učetnictví a tak dále a tak dále. A teďka tam prostě se posílají z těch základních škol, ještě fungují ty vzdělávací poradci, kteří ti jako poradí vlastně v té deváté třídě, kam bys jako měl jít. Mně vyšlo, že bych měl být architekt, což, <laughs> prostě já vůbec neumím kreslit, jako absolutně nemám ne, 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 nevnímám uh, prostor, tak jak by architekt měl a tak dále. Prostě to jako doktor a architekt, to je něco, co já bych nikdy v životě dělat nemohl, ale vyšlo mi to v testech, samozřejmě. Uh, no a vlastně tady ty děti, s kterými si neví rady na těch základních školách, byť můžou být talentovaní na něco, uh, byť prostě můžou, já nevím, od 11, 12 hrát online nějaký hry a, a mít tam důležitý role. Já jsem hrál World of Warcraft, znáte World of Warcraft? Ne, ježiš, já jsem od 11. prostě, já měl svou guildu, já řídil sto lidí, mě bylo dvanáct, <laughs> jako jo. A ona mě chtěla poslat na kuchaře, prostě, no, neuvěřitelný. Tak prostě ty lidi, s kterými si ta základka neví rady, pro ty učitele a pro ty školy je vždycky nejjednodušší. Dát těm dětskám trojky, čtyřky, dudku schování a pak prostě přetrpět je a oni se stejně jinam než na to učiliště nedostanou. Jako je to hrozně smutný, já si myslím, že lidi, kteří se třeba na vás dívají, tak jsou taky jsou na nějaké asi socioekonomické nebo minimálně nějaké sociální úrovni a budou mít známý nebo sami budou mít zkušenosti, že to tak vlastně jako není, jo, protože tady moje kamarádka Magda říkala, že to měla jako jinak, jo? ale prostě jako bohužel, bohužel takhle to je. Říkám, studentské volby, analýza OECD, podívejte se na výsledky maturit, výsledky matury třeba v Karlovarském nebo v Ústeckém kraji, jo? a tam jsou taky gimply, tam nejsou jenom učiliště, takže stačí jenom, když se narodíš v Husteckém nebo v Karlovarském kraji a statisticky ty máš jako poloviční šanci nebo je násobnou šanci oproti tomu, když se a narodíš v Praze, že tu maturitu třeba neuděláš. Jo, ty rozdíly jsou prostě obrovské, ale nikdo to neřeší, protože jsme řešili platy čtyři roky, no, tak dobrý, tak jsme je snad vyřešili a teď jsme teda řešili tu maturitu z matiky, to byly dvě témata velký za posledních pět let. Jsem si je hrozně zvědavý teďka na třetí téma, jako co bude. Teďka vlastně piráti chtějí miliardu do informatizace digitalizace školství. Hm. Tak to bude možná třetí téma, o tom se tady dalších pět let budeme hádat. Hele, ale jako upřímně řečeno, mě to hrozně vyhovuje, protože potom ty lidi chtějí chodit na školy, jako jsou ty moje. <laughs> jo? Prostě, kdyby ten systém tady byl takový jak ve Finsku, nebo aspoň z poloviny takový, jako je tam, tak já si myslím, že by tady jednak polovina těch soukromých škol nebyla uh, a udrželi by se fakt jenom jako ty dobrý, Což já doufám, že bychom byli i my. Ale teď je to skutečně tak, že nejen, že ta naše cílová skupina se na ty školy hlásí, ale i lidi, kteří prostě utíkají z těch normálních klasických státních škol. Jo, takže pro mě dobrý, ještě zvlášť když ty děti chtějí utéct třeba někam do zahraničí na školy, tak jako super, podporuje to náš růst. Ale společensky to prostě to, to jako není správný z hlediska vývoje, vývoje té země. Omezuje tě nějak v osobním životě to, že podnikáš ve školství? Jako příklad, nemůžeš si koupit drahý auto, protože by to blbě vypadalo, musíš chodit v obleku nebo nějaký takové věci. Jakože Prostě, když jsi v tomhle biznise, tak musíš hmm. se nějak jako veřejně prezentovat. Vždyš, Má, mám tom? drahý auto. <laughs> mám drahý auto, protože já hodně jezdím. Já potřebuju dobrý auto. Ne, v obleku nechodím, to určitě ne. Mě, mě to vůbec neomezuje. Jako myslím si, že naopak, že to je právě jako asi to zajímavé, že v mým věku většinou ty lidi jsou pár let po škole vysoký, že jo, a já školy řídím ale to je všechno nějaký jako výsledek 8-9 lety jako podnikatelské cesty, která fakt jako nebyla jednoduchá uh, a bylo x, případů, kdy jsem si myslel, že to jako dopadne blbě. To, co je ale určitě obrovská nevýhoda moje a s čím se musím jako setkávat každý den, ne teda interně ani vůči našim rodičům, jo, ale jako externě velmi často, je to, že mi je těch 27. 20, jo. Uh, já jsem třeba teďka udělal takový krok, že uh, až na jednu z našich škol, teďka v létě to doděláme, že jsem se sám sundal ze všech našich webů. Protože už ty školy, vlastně už ty lidi nechodí na ty školy, protože četli něco o mně nebo slyšeli něco se mnou, ale protože si je našli a přečetli si tu koncepci. Ale je to jako docela divný, že na něčem mít ten 27 letý kluk tam z fotky, že jo? No. To je jako docela divný. Takže já se z toho snažím jako stáhnout. Mám takovou koncepci, že i mediálně vlastně teďka po létě jako se úplně. úplně to to si říkal, že buď po létě nebo koncem roku, že přestaneš no. jako chodit. Úplně no. Jako prostě já si myslím, že pomalu to tomu biznesu začíná škodit. Jo? Že to jako předtím si tomu pomoh a teď už naopak to. Přesně težkujeme. tak. Přesně tak. Ty už ty školy. Jsi mohl říct že tě je 55. Šediny na na to mám. Uh, uh, zdravotní problémy taky, uh, ale uh, ne, je to. Já si myslím, že ty projekty vlastně už dospěly do nějaké do nějakého vlastně stádia, kdy já vlastně já jsem maximálně vyčerpal svůj potenciál a tu přidanou hodnotu jakoby navenek, kterou já těm všem projektům a škola můžu dát. Teď už jim můžu jenom škodit. Teď, – Teď už jsi byl tady, takže jako vejšu, vejšu už nemůžeš. – jako To můžeš já ukončit. To, prostě... Uh, plánuju možná ještě jeden jako do konce léta, něco jako významnějšího, ale pak jako, to, takže skoro vrchol. To bude Jimmy Kimmel nebo něco takového, to je konen. No. To je super, jako. Kimmel mám, mám radši, teda, no. ale... Ty jsi někdy říkal, že třeba u Krause to byl tvůj nejhorší jako mediální výstup. To bylo z tvýho, jako díky tobě nebo díky tomu pořadu? Já si myslím, že... Um... Měli jsme o to obrovské očekávání. Já jsem byl už před pěti, šesti lety ušípa, z nějakého důvodu prostě. Já vůbec nevím proč. Ale bylo to hrozně super. A my jsme to měli dva týdny před naším prvním veletrhem, tady v Praze, co jsme měli 2.15. To bylo. A pro nás jsou ty veletry vzdělávací, nám jako ty mezinárodní školy z celého světa platí hodně peněz za to, že pro ně pořádáme veletry. Takže pro nás je to fakt jako zisková věc, s který jsme financovali rozvoj našich škol. Tak já jsem byl u Šípa a za týden se nám asi ze 14. byl počet registrací na ty veletrhy. Jo? Přišlo tam hrozně moc lidí a všichni ti vystavovatele z Ameriky byli úplně co se tady děje, ty vole, to jsme ani v Číně tolik lidí jako nepřišlo, takže nám to strašně pomohlo. U toho Krauze, my jsme si o toho slibovali, že zasáhneme právě tu naši jako cílovou skupinu. Jo? No nicméně, jako... Uh, v podstatě u toho Krauze, my jsme byli ten třetí host, že jo, což byli, hmm. ještě my jsme tam byli dva, jo, s mým ex-společníkem, takže to ještě o to to bylo blbější, že jsme byli dva. Ten Kraus ani nevěděl, který jsme který, hmm. A u něj je takový jako problém, že on když jako k tobě nemá jako respekt, on si to ani asi nenastudoval, byť z jeho, rešeršistou jsem volal 4,5 hodiny. Ten se mi ptal úplně na všechno, jako aby měl Honza Kraus jako informace. Tak on to podle mě úplně jako nepochopil. Takže já jsem to trošku předpokládal, takže jsem to chtěl celý stočit na to jeho studium, což si myslím, že jako asi estrádní dojem, z té konverzace tak 7 z 10 bych řekl, jako dobrý, jo, ale jako nějaký outcome, který by to mělo pro nás, já jsem si teďka teda přečetl ve vašich komentářích, když tady byl Jardabek, že moc používal uh, anglická slova, takže <laughs> výsledek pro nás uh, nebyl takový, jak jsme očekávali. Uh, a to je zase jako ta další věc, jo, vem si uh, uh, my jsme zodpovědní za stovky dětí. Jo? To je prostě, máš různý mladý podnikatele, t, Tomáš Čupr dováží potraviny, Oliver prodává letenky. To jsou takový, teda ten nákup je důležitý, ale prostě, nebo máš různý lidi, kteří mají softwarové firmy a mají nějaký software, který je komplement k nějakému většímu systému a tak dál. To jsou super věci, ale v okamžiku, kdy prostě každý den ti tam přijdou ty malí děti, a teenagery, což je ještě horší než ty malé děti. To je jako, to je peklo. A jsou jich stovky, tak ta tvoje zodpovědnost je prostě jako obrovská, jo. A, a, ty rodiče, prostě když tam vidí ty dva, ještě já jsem jako měl o 20 kg víc, já jsem fakt vypadal jako batole, jako u toho Krause, ještě mi tak namalovali, já jsem fakt vypadal na 19, prostě jak gejšat, jo. Tak teďka, když to viděli ty tři čtvrtě milionu lidí, tak já se ani nedivím, že nám úplně nevzrostl jako počet přihlášek potom tom pořadu. Ještě jsme tam byli jako ty třetí, třetí, třetí. Ještě jsme tam byli, byli jako, jako, jako no... ty třetí, které jsou úplně jako nejdivnější, že jo. <laughs> teďka mě se úplně nepovedl ten počáteční joke, kdy já jsem mu dal svoje vysvědčení, jako to on úplně nepochopil, takže to bylo <laughs> úplně blbý. Ještě jsem měl špatně padnoucí košily. <laughs> prostě nevím, jak mě to Všechno napadlo. Špatně. Všechno špatně. ale jako dobrý, nikdo mi to. Uh, nikdo mi to nějak... Nikdy jsem na to neměl žádnou negativní reakci, ale myslím si, že když se jdeš takhle strapnit do televize, do nějaké jako v uvozovkách estrady, byť já to mám hrozně rád, dívám se na to. Uh, jsem rád, když se na to dívám asi jsem jako divák a ne jako objekt. Mm -hmm. uh, tak uh, tak by z toho aspoň pro podnikatele měl být nějaký pozitivní mm -hmm. asi výsledek, což nebyl. Uh, takže to je jako další z těch uh, příkladů. Uh. Když teď byla ta koronakrize, tak já jsem se dočetl, že vy jste to celkem dobře zvládli tím právě, že jste byli už připravený. A... To jsme řekli médium. Jo, jo, dobře, tak <laughs> uh, médium jste řekli, že jste byli celkem dobře připravený a že se snadno jako prostě všechno přesune do toho online. Mm -hmm. A co mě zaujalo úplně nejvíc, takže jste pořádali den otevřených dveří v Minecraftu. Jo, to bylo super. Tak to, to mi to o tom je něco řekni. Já si myslím, že jsme to zvládli, zvládli dobře, protože my vlastně fungujeme... Uh, vlastně my jsme nemuseli přecházet na organizaci výchu, výuky v onlineu, protože my organizujeme od začátku v onlineu, akorát ty děti chodili do těch kamenných školy, jo, takže změnilo se jenom to, že byli doma, nebyli v té škole, takže to bylo super, hlavně my jsme asi tři nebo čtyři týdny jsme se na to připravovali, že se to stane. Uh, takže na to jsme byli ready úplně. No, ten Minecraft to je jako dobrý, protože uh, úplně upřímně zase, jo, jsem jako uh, podnikatel, že jo, tak uh, jsem si říkal, hele, tohle asi bude mít docela velký jako <laughs> ekonomický konsekvence, uh, tak uh, asi by bylo dobrý, aby jsme se teďka trochu víc snažili, aby k nám ty přihlášky přišly i tak, že jo, to je jako, to je docela důležitý. Uh, takže jsme měli takový brainstorming s ředitelama našima, vlastně čtyři školy, každý má ředitela, pak je ještě ředitel té sítě těch škol a já jsem jako nějak nad tím a, a, a takhle to nějak funguje, tak jsme tak brainstormovali a řekla tady učitelka naší tady americké akademie v Praze, uh, její syn uh, u, u nás studuje a má rád Minecraft. Tak co kdyby prostě třeba dětská jako udělali naši školní budovu v Minecraftu? Jako projekt? tak říkám dobrý, z toho by byly mo mohly být dobrý posty na social media, že jo, jako v pohodě. No tak oni to udělali, ale úplně prostě geniální, naprosto geniální. Tak jsme si řekli, uh, a to zase, to napadlo, my si, to, myslím, napadlo mě už, ale... Samozřejmě to z toho udělat jako... Tu krásnou dětskou ideu vzít a udělat z ní prostě komerční akci. Že jo? To napadlo mě. Takže já jsem říkal: Pojďme udělat den otevřených dveří. Nikdo tam nepřijde, ale aspoň vydáme tiskovou zprávu, že jsme ho No, tam přišlo asi 50 lidí. A 10 a z nich byli bývalí studenti, současní studenti, nějací učitelé, a deset z nich byli dokonce jako regulérní zájemci. Mm -hmm. A to bylo někdy v březnu, v dubnu a potom od února, když my máme ty reálné dny otevřených dveří, tak na ty naše americké školy, oni jsou hodně drahý, jsou mezinárodní, jsou hodně pro lidi, kteří třeba relokují a tak dál, takže těch lidí tady fyzicky není tolik, tak tam jako přijde tak jako deset na ty dny otevřených dveří. Jinak to chtějí řešit individuálně a tak, že by v jeden čas v jeden den někam přišli, to ne. Takže vlastně návštěvnost našeho dne otevřených dveří v Minecraftu se vyrovnala návštěvnosti reálného dne otevřených dveří. Takže to bylo, to bylo super. No zkoušíme takovýhle věci a proto ty, to, co je pro mě třeba jako důležitý ukazatel hrozně, my řešíme vlastně spokojenost rodičů, učitelů a studentů, měříme to, máme z toho data každý trimestr v podstatě. A potom je další věc, a to je fluktuace těch studentů, kolik těch odejde, uh, aniž by vlastně museli, že třeba rodina relokuje na druhý konec světa. A my máme skutečně i učitelů, které je to důležité, a my máme skutečně jako nula, jako skutečně hmm. prostě nula, nemáme na žádný z našich čtyřech škol, tenhle rok neodešel jediný student ze 450 ty, co maturovali a končili. Ano, ale aniž by... <laughs> Někdo jako... se to nechtěl prodloužit, ne. A myslím si, že právě to, jak my jsme zvládli tu virtuální výuku, že to je jako jeden z důvodů a vlastně díky tomu my otevíráme v září naši pátou školu. A, ale ta už bude a čistě kde? virtuální. Ta ne... kde? Kde, kde, jo, to bude kde čistě virtuální. virtuální. To bude tak globální. Aha. Hmm. Takže vlastně teďka jsme se rozhodli. Hele, to je docela jako dobrý, docela nám to šlo. A hlavně bude indická, co jsem slyšel No, my jsme, uh, my jsme to udělali tak, že jsme si dali první jako marke, marketingovou kampaň. Zaměřili jsme je na 6 trhů a indie z toho vyš, vyšla nejlíp. Akorát teďka řešíme poměrně závažný problém, že nám chodí třeba 150 přihlášek za měsíc, ale uh, berou nám telefony, je to super, ale nechodí jim naše e-maily. Prostě Indům nechodí naše e-maily, takže teďka řešíme poměrně závažný problém a doufám, že ho vyřešíme, protože bych chtěl mít i v té virtuální škole jako studenty. A takže ta korona byla určitě i příležitostí pro takové nové zábavy. Jak konkrétně probíhal ten den otevřených dveří? To tam prostě byli jako... Já nevím, já nemám Minecraft. <laughs> Takže ty jsi tam, ty jsi tam, nebyl, tam so. nebyl. Ale byl tam někdo určitě od nás z marketingu, máme docela... Měl jako mikrofon a prostě mluvil normálně? Jo, nebo... jo, jo, jasně, jasně. Mhm. No, jo, a byl tam, dokonce jsme tam měli vrátnýho našeho, jakože jenom tu figurku. Kostlivec. Ne, že by se tam jako napojil. A pak tam dali, my máme na dvoře tady v Praze, my máme jednu, jak jsem řekl, obrovský kampus a tam jsou dvě naše školy, Česká a Americká a máme tam půl milionu včel. A to taky mimochodem šlo z dotací ministerstva školství, že uděláme projekt o včelách, tak tam máme půl milionu včel, tak jsme vyprodukovali 40 medu, něco takového. 20 medu, něco takového. A v tom Minecraftu, myslím, že nějak nešli dát včely, tak tam dali aspoň ovce, nebo něco takového, jako všechno, co vím. Ale prý to bylo super. Nám teď někdo nabízel, právě když jsme šli na obchodní schůzku, že jestli se sejdeme opravdu nebo ve vr -ku. A my úplně, jako v tu chvíli jenom. Oh, jako je... rádi bychom, ale vr nemáme. <laughs> A to mi zase přijde jako trochu blbost, jo, že uh, vlastně to, ty VR-meetingy že jako, že sedíš u stolu, ale máš tam animovanou svou, to je blbost, jako hmm. to se dáš na Zoom, že jo, a můžeš tam aspoň screenovat nějaký dokumenty nebo prezentace a tohle mi přijde, můžeš si tam dát svýho avatara, jako, to, to, mi přijde zvláštní, že bych měl meeting třeba s ženou, on by to byl muž nebo něco <laughs> takového, jako, Nevím, tak dřív to bývalo na seznamkách běžný. Asi takže... jo, asi jo. To je je tak ještě to. pořád. No. Zkuste to. Jako. jako my jsme to chtěli vyzkoušet, kdybychom měli VR, tak to určitě vyzkoušíme, ale ale jako zaujalo nás to, že vlastně do té doby jsem o tom nikdy neslyšel, že by něco takového vlastně někdo nabízal. No. Existuje, my jsme si v rámci uh, nějakého uh, průzkumu trhu, abych se vyhnul uh, ošklivým cizím slovům, uh, v rámci průzkumu trhu jsem našel jednu globální online střední školu, která funguje vlastně v rámci nějaké jako hry. Oni mají normálně prostě, to je hra a tam prostě fakt, jak ve Vovku, hmm. máš svou postavu a přijdeš do třídy. <laughs> Já si myslím, že nemají moc studentů, protože ta grafika vypadala tak jako 10-15 let jako stará, jo? Hmm. že si mysleli, že to je, s těma schůzkama si myslím, že to je teda podobný, jo? že takhle to úplně nedopadne, že takhle budeme sedět jako animovaný postavička a budeme na sebe mluvit, to asi ne. Uh, ale to bylo taky zajímavé. Už by nám sem ani nechodili hosti a jenom to bylo přesto tu virtuální vlastně, a to mě... mě napadlo, že musíme dát nějaký VR podcast. S jednou by to bylo <laughs> asi zrovna <laughs> To, to musíme. Já to ukázal, do. Ale já jsem třeba zajímavá, taková praktická věc. Jo? My jsme vždycky řešili, protože ty naše školy, minimálně ty dvě, tak už nejsou nejmenší. My máme Brno je teďka v druhém školním roce, Bratislava je v prvním školním roce, ale tady gymnázium čtvrtým a, a tady v Praze mezinárodní naše americká škola je ve třetím a už tam je prostě 100-200 studentů krát dva rodičů, že jo. E, tak vždycky byl problém vlastně, e, my máme takzvaný parent council, rodičovská rada. Ano. A jednou měsíčně tam prostě můžou přijít rodiče, můžou prostě my updateujeme a oni nám řeknou, co jim vadí, na co by se chtěli zeptat a tak dále. No vždycky jich prostě z těch třeba potenciálně 450 rodičů na tom našem gymnáziu, tak jich třeba přišlo 20. Jo? Nebo na ty naší americké škole z těch 300 rodičů potenciálních, tak jich přišlo jako 13. No a teďka jsme to dali přes Zoom a bylo připojených 90%. Jo? Což je, což je fantastický. Takže vlastně uh, všechny tyhle uh, ty parent councily, tady ty rodičovské rady, uh, i máme takzvaný student assemblies, uh, což je, vždycky se sejde celá škola jednou za týden a tam si jim dávají updatey. tak si jako umím dost dobře představit, že uh, nebo minimálně ty rodiče, to takhle bude fungovat vlastně už jako na furt, jo? že to je skvělý, takže i v tomhle, i konferenci jsem se zúčastnil několika, které byly vlastně čistě přes Zoom, a bylo to v pohodě, nemusíš nikam přijet, nikde parkovat, nemusíš se s nikým potkávat, netvorkovat, já to úplně nesnáším, podávat si ruku, že jo. E, tak se prostě připojíš na Zoom, ty tam je šest panelistů, poslechneš si tři, odpojíš se a můžeš si dál dělat jako práci. Ty to podle mě v komentářích taky schytáš jako jarda za ty anglické slova. Ale já je překládám, <laughs> já je pře Zoom je aplikace. Ne, já myslím assembly, update a takhle, takže podle mě Ono si to podle mě ani neuvědomuješ. No. <laughs> to říká člověk S, nevím, automaticky. Assemble, no prostě stu, studentské schromáždění. A za, za nás je to úplně v pohodě. Děkuji. Já <laughs> my, tom, my tomu rozumíme. Já mám tři ze čtyř škol, jsou americký a tam jsou z 95% jako uh, rodilí mluvčí, jako uh, zaměstnanci hmm. a učitelé, takže vlastně náš jakoby firemní jazyk, uh, kterým komunikujeme je prakticky jako já bych řekl 70-80% veškeré komunikace je v angličtině. No, takže. Ty jsi u Xavera říkal, že jsi se minimálně dvakrát setkal s uplatkama ve školství. Oh. Ale vůbec si to tam nerozved. Tak mě by zajímalo, jak to probíhalo. Jestli přišel nějaký rodič, který tě chtěl uplatit, nebo jak to bylo? Xaver je teďka zlý hoch, jako, to je potřeba říct. Xaver je jsem... náš Patreon. Holi. Jo, a Xaver já nemůžu říct, že je boží, jsem tě říct, že je boží, já nemůžu, já jsem člen TOP 09 a nemůžu říkat takové věci. Není boží, ale byl jsem u něj před rokem, to ještě nebyl takový bad boy, takže to je jako na mou obranu, abych to zase neschytal. No, takhle. Z úplatky, teďka si na to úplně nevzpomínám. Jo, určitě jako pár rodičů, aby jsme přijali děti, že my jsme nakonec třeba ty děti přijali, ale úplatek jsme jako nevzali. To, co můžu sdílet s velkou jako radostí, si myslím, že jsem byl vydírán i jednou. Ano? Uh, bylo to v souvislosti bylo to v souvislosti uh, s jedním politikem Já nevím, jestli tohle, si si do... tohle Je, půjde půjde. Do toho, my potřebujeme ná, uh, náhled a titulek. Nedávejte to do titulku. že? <laughs> uh, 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 no prostě jeden politik mě vydíral, že když neuděláme něco, co on chce, tak nám zruší vlastně pronájem naší budovy tady v pra na Praze 4. jo. Uh, nejmenovaný... Bý... M jméno. Nej... Řekni, řekni nej... jméno. Nemůžu jmenovat, nebudu říkat, že je to bývalý předseda strany ne, zelených ne, ne, a bývalý ne, nebudu... starosta Prahy 4, který nás regulérně vydíral. To nemůžu potvrdit. <laughs> Ale nemůžu to ani vyvrátit. Takže s tím jsem se taky setkal, je to poměrně zajímavý. Uh, ale jinak jako musím říct, že teďka tam je nová paní starostka, nové vedení a ti jsou jako fantastičtí, to je úplně jiný level, nejen proto, že TOP 09 je v koalici, nejen proto, uh, ale moje zkušenost, to je vlastně moje jako jediná negativní... A jak jsi na to reagoval? Nebo co jsi, co jsi s tím dělal? No, ustoupil jsem mu. <laughs> Takže v podstatě jako to zabralo. Hmm. Nebudu říkat, ohledně čeho to bylo, není to nic jako významného, nebo žádný peníze v tom nebyly, nic takového, jo, ale bylo to docela jako drsný. A, a, ale to nebylo příjemný. Ale to je moje jediná negativní zkušenost s jakýmkoliv vlastně v podstatě což je ní zvláštně, jo, ale s jakýmkoliv státním úřadem nebo nějakým jako regulátorem nebo komunálním politikem, kterou jsem kdy za tu dobu měl a to my děláme, to třeba ten jardabek má velkou výhodu, protože jako eh, virtuální realitu nikdo nereguluje, ale my jsme jako, <laughs> Zatím. my jsme nejvíc regulovaný biznis podle mě, jako nevím, kolik je regulovanějších jako biznisu, jo. Eh, takže musím říct, že to byla jako jediná negativní zkušenost jinak Ministerstva školství Česko, Slovensko, fantasticky, Praha čtyři úředníci, všechno fantasticky, tam máme fakt, dali jsme do toho hodně peněz, obrovský kampus. Takže jako dobrý, až tady teda to nebylo moc zelený, teda no, jako nebylo to moc dobrý. <laughs> Lidi, co vystudovali nebo co studují na státních školách tady u nás, často a rádi říkají, že ten, kdo chodí na soukromou, tak mm. si to platí, tak ten to udělá, že jo? Co je na tom pravdy? Teda, to je, no to se říkalo jako za mě, podle mě, když já jsem chodil na střední, protože já jsem chodil taky potom na soukromou, myslím si, že teďka už to neplatí, jo, že tam asi úplně nejde o to, jako to udělat, jo. já si myslím, že jako posláním nebo smyslem každé té školy by mělo být to, aby co nejvíc studentů ji udělalo, aby ji jako prošlo. Není umění nastavit test tak, aby ho student neudělal. Jo? Není umění vyhodit studenty, kteří ti jsou nepohodlní. To by nemělo být smyslem. Uh, a konec konců, uh, ta ekonomická závislost na těch studentech není jenom u těch soukromých škol, ale i u těch státních škol, protože ty státní školy jsou placené za studenta. Teď se trošku mění to financování na odučený hodiny, ale jako ve výsledku to bude prostě velmi podobný až na nějaký extrémní školy a, s nějakým extrémně nízkým nebo vysokým počtem studentů. A, takže správná škola podle mě by měla být plná studentů, a měla by dělat maximum pro to, aby ti studenti tím prošli a když tím neprojdou, tak prostě ať si to, ať si dají jako repete, opakování, no, to není anglické slovo, a, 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 ať si to prostě zopakují, nebo ať jim dají druhou šanci, nebo jdou na jinou školu, jo. ale určitě smyslem, to, to je možná smysl nějakých jako skutečně extrémně selektivních jako vzdělávacích institucí, jo. ale konec konců i ten Harvard, i ten Oxford, i ten Cambridge, tam jsou ty peníze taky důležitý, jako lidi si možná to neuvědomují, ale část těch rozhodnutí na to, který studenty oni vezmou, Určitě jako plyne z toho, že si řeknou, hele, tatínek tady toho studenta, ten nám může zaplatit novou knihovnu. Jo? Ti nám můžou poslat 5 milionů dolarů jako a potom po nich pojmenujeme tady křídlo prostě výzkumného ústavu nebo něco. Jako, to je, to je logické, ale to je zase taková ta, jako, taková ta elitářská česká věc, jako já tu školu dodělal za mě, oni vykopli všechny, co na to neměli, teďka ty školy vy si to zaplatíte, udělá to každý. Nevím, no já takhle úplně neuvašuju. Je známý, že Andrej Babiš ti nabídl post ministra školství, Jú. což si nepřijal, co někdy v budoucnu? Vidíš se jako ministr školství nebo je to něco, co by si nechtěl dělat? Tak zatím nevolal od té doby, nebo jako možná volal neohledně toho, jako že by mi nabízel. Já jsem dlouho, dlouho vlastně se snažil Uh, lobovat za to, aby ten současný minister školství zůstal, protože tam byly jako různý tlaky, jo. No pak si říkal, že tě zklamal teďka no to, při koronakrizi. Jo, katastrofální, jako katastrofální výkon. Nejurčitě, jako já si myslím, že overall... Uh, – Kdybychom to zhodnotili v celku, tak, tak vlastně jako ta vláda odvedla dobrou práci, ano, ještě uvidíme, uvidíme. – Přišel ti jako nejhorší třeba z no, těch ministrů. – Absolutně, jako nesrovnatelně. Jo. Já si myslím, že můžu trošku asi trošku hodnotit, protože taky platíme poměrně dost daní, už nemáme malý obrat, máme hodně lidí, ty ekonomické a vlastně podnikatelské intervence… Um, ty zdravotní tomu já úplně nerozumím, ale podle těch čísel asi dobrý, a, ale to školství to byla katastrofa. Katastrofa. Uh, doufám, že budou předčasné volby, aby, aby byl jako brzo vyměněný. Ne, je to, je to velký zklamání. Uh, teďka jako, tjo, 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 projeví se můj přirozený narcismus. Uh, No, myslím si, že bych to zvládl líp, no, ale myslím si, že by to zvládla líp tak jako pět ze šesti e, tady e, náhodně vybraných deseti lidí na ulici. Jo. To prostě všechno, co se podělalo, se mohlo podělat. Všechno, co se mělo komunikovat, se nekomunikovalo jako katastrofa. E, jinak, e, já jsem. E, vlastně na střední, já jsem nikdy nechtěl podnikat, já jsem se k tomu fakt dostal úplně jako náhodou, protože jsem se musel uživit a mělo to být jako dočasná věc, než půjdu na univerzitu v Americe. A já jsem chtěl buď studovat jako historie a mezinárodní vztahy a potom třeba i na univerzitě učit, mě by to bavilo přednášet třeba o historii, a nebo dělat něco v politice nebo jako v diplomaci. To jsem vždycky chtěl. Takže uvidíme, Uh, uvidíme, uh, myslím si, že mi to docela jde, jako řídit hodně lidí a budovat poměrně úspěšné projekty. Uh, myslím si, že mám dostatek sebe na to, abych zhodnotil, kdy už uh, jsem přítěží uh, a pak odešel, nebo to prodal, nebo uh, čerpal peníze a byl někde na pláži. Ale určitě by mě jako politika zajímala. Jo? Já si myslím, že tohle je taková první etapa moje a tím, že nemám tu vysokou školu, a to formální vzdělání, tak musím udělat něco, aby, mi úplně, aby mě úplně ty média a potom ty lidi nezničili. Uh, moje žena z toho nemá radost, uh, že by chtěl jít do politiky samozřejmě, ale mě by to jako hrozně bavilo. No. Tak jako uvidíme, nikdy neříkej nikdy. Uh, bavilo, mě, bavilo, by mě být jako třeba ministrem do 30. To by bylo jako cool, podle mě. Nevím, jestli to stihnu, jako upřímně řečeno. je mi 27, nevím, jestli to stihnu, asi ne, ale uh, někdy, někdy v budoucnu, jo. Já si taky myslím, že to taky hodně lidí říkají, zase jsme se bavili o tom komplexním lineárním myšlení, že uh, jak proč se jako vlastně vyjadřuju k tomu systému, když mám soukromý školy, že jo. To je jako, ano, ale já vlastně uh, já já jsem člověk, který ten vzdělávací systém tady jako udupával takovým způsobem, že jsem prostě chtěl odjet pryč. Dostal jsem tam stipendium, prodával jsem sušenky, koláče, abych si vydělal jako na dva roky v Americe. A, a díky tomu, a pak jsem začal posílat prostě děcka na stipendia na další školy a začal jsem dělat tady školy pro to, aby jsme ukázali že to jde dělat jinak. Jo? To, že se z toho stal biznis jako výnosný a tak dále, to znamená, že to funguje. To ne, na tom není nic špatného. A naopak si myslím, že by to mělo být tak, že ty lidi, kteří řídili anebo vybudovali nějaký ty vzdělávací instituce, v tomto případě, když se bavím o školství, tak by do toho jednak měli mluvit, což my děláme, ale taky třeba, když dostanou někdy možnost to řídit, tak já nevidím jako nic špatného na tom, když zrovna ten Ondřej Štefl, který taky jako jednak je teda učitel, že a je starší, on má lepší kádrový profil než já, ale řídí 11 škol. Jo? Já si myslím, že to je lepší, než když dáš za ministra někoho, kdo dělal 10 let učitele nebo zástupce ředitele a pak byl ve sněmovně nebo někde v krajském zastupitelstvu. Takže jako, no, uvidíme. Já myslím, že tohle je super na závěr. Pane Bože. My máme ještě několik témat, co probereme v bonusu. Třeba, to 10 minut. Třeba to, co říkáš na aktuální topku a její mediální vystupování. A taky, jak to, bylo, jak to bylo s odchodem tvýho partiáka z firmy. Oh, tak to, ano, to, to, jsou to, Témata. Tohle je na bonus. To uvidí naši Patreoni. Pokud to chcete vidět tak a slyšet, můžete nás podpořit na patreon.com u Kulatého stolu. Děkujeme vám, že jste nás poslouchali nebo na nás i koukali na YouTube. Pokud se vám to líbilo, dejte odběr a u dalšího podcastu zase čau. A tobě děkujeme, že jsi k nám dorazil. Díky. Já děkuji za pozvání. Čau, čau. Já jsem teďka žil rok v Bratislavě, předtím v Brně a teďka jdeme do Prahy. Tak jsem asi schopen nějak jako posoudit i v tom školství, i z hlediska třeba nějakých jako regulací a toho, jak funguje státní zpráva, ty dvě země, jo, a prostě faktem je, že to je nesrovnatelný. Představ si, že by Babiš tady zavedl státní karanténu, oni by ho pověsili, to je prostě, ale oni tohle Slováci mají, jo? proto tam vládl ten Mečar, proto tam vládl Fico, vlastně tam byli dva významní politici za 30 let. Logicky v té minulosti bylo to studium prestižnější a asi i kvalitnější, protože prostě to studovali, studoval to ten percentil lidí, který byl na tom prostě nejlíp. Hele, já nevím žádný souvislosti, ale řeknu ti, jak to na mě působilo. Mě to, na mě to působilo, že jste se nerozešli v dobrým vůbec a ten článek byl sice slušně napsaný, ale tak, že ti tam jako spoustu věcí vyčítal, že máte jako na to jiný pohled a že on prostě jako odešel z té firmy, že to viděl jinak a takhle. Tak jak to bylo?